Jo. Takže můžeme začít, režie? Ano. Jasně, 20.00, jako vždycky, ne? Jo, vždycky přesně. Tak, vítáme vás všechny po novém roce, respektive v novém roce 2021. Doufejme, že jste měli krásné Vánoce, ještě lepší vánoční svátky, hlavně, že jste si užili klid a relax, protože teď už jsme to rozjeli, Ondro, a fičíme do další sezóny. Je to tak, máme tady rok 2021 a s ním plno nových věcí. Ku příkladu i tenhle live bude trošku jiný, než jste byli zvyklí v tom minulém roce. Protože, Kubo, my se tentokrát zaměříme na nějaké dané téma v každém novém liveu, který tady bude. Ano, my jsme se rozhodli, že se vyprdneme na úplně nová auta, na ty novinky, respektive aby jsme si udělali prostor na ty staré garážoviny, které jste měli rádi. A ten live, tam dáme prostor starším autům, ojetým autům, aby jsme mohli rozebírat zajímavá témata, zvát si hosty, protože máme v plánu i to, že vezmeme například jeden typ auta, pozveme sem nějakého zkušeného servisáka, který se jim věnuje, a taky člověka, který třeba to auto scháněl, aby řekl svoje zkušenosti s nákupem auta, s provozem a s dalšíma věcma. A takhle budeme řešit témata, nebo vám dáme třeba informace, jak se postarat o zevnějšek auta. Vezmeme sem profíka na detailing vlastně a takhle budeme rozebírat další témata. Vy nám klidně můžete psát, vlastně tady, Ondro, máme na to mail, že jo? Ano, máme mail. redakce@autokult.cz a tam nám můžete psát například náměty, které by vás zajímaly, co bychom měli rozebírat, co byste chtěli vědět. Chceme s Ondrou udělat určitě díl o tom, jaký by bylo dobrý první auto, tak, co si koupit jako prvotinu. Ano, protože každý máme s tím třeba lehce jiné zkušenosti. A ostatně o tom bude trošku i dnešní live, který se věnuje autům primárně s pohonem všech kol, autům rallyovým, autům vhodným na sníh, a bude to jednoduše o autech, které nás baví právě zejména v tomto zimním období, byť řekněme si to na rovinu, toho sněhu letos zatím mnoho není. Ale už to začíná trošičku. Už to pomaličku začíná být lepší a lepší, byť samozřejmě těch míst ke svezení také tolik není, ale buďme rádi aspoň za to málo. Takže dneska je to sice primárně o starších typech, starších autech, ale na začátku se lehce otřeme i o novější modely. Tak, Ondra to nechce vynechat. Každopádně musíme udělat, Ondro, takovou tu tradiční vsuvku tentokrát. To nechám na tobě, to znamená, prosím, pozdrav k nám domů jako první ty. Emička bude mít radost. Ahoj, Emičko, zdravím tě, dívej se na tatínka, jak mu to dneska jde. Tak, a já tě zdravím, Emičko, taky. Ahoj, odbyl jsem si svoji chvilku slávy. Tak teď musíme ještě samozřejmě pozdravit nejenom do Čech, ale i do Slovenska. Jsme rádi, nebo na Slovensko. Jsme rádi za vás všechny, ať už z Čech nebo ze Slovenska. Děkujeme za vaše ohlasy, za vaše podněty, dotazy a všechno, co nám posíláte. Taky děkujeme, že jsme od jednoho z vás k Vánocům dostali modílek, respektive já jsem dostal modílek. Ty jsi dostal modílek. Moc děkuju, to mě potěšilo i překvapilo. No a Ondro, my tady máme na ten začátek ty standardní věci, to znamená, hele, tohle. To jsou naše sociální sítě, kde s námi můžete komunikovat, kde nás najdete. Je to Instagram autokult.cz a stejně tak i Facebook autokult.cz. Nebo nás můžete sledovat na sociálních sítích soukromých, to znamená Ondry Chamily, mě jako Barilka, nebo Radka Vrtala, nebo Kubu Urbana. Další tak. Věc, který je důležitá, je náš YouTubeový kanál. Stále se můžete, jako vždy, připojit, stát se členy, získat nějaké zajímavé členství, což obnáší nějaké výhody, jako například to, že vám budeme přednostně odpovídat na dotazy. To znamená, začnete mít zeleně zbarvené jméno, můžete mít ikonku, budeme vám odpovídat co nejdřív, a nebo získáte například videa dopředu, wallpapery a další věci, které tam bonusové jsou, ať už si vyberete 4-válce, 6-válce, 8-válce nebo 12-válce. A dokonce nás můžete podpořit i nějakou drobnou finanční částkou, pokud samozřejmě vlastně chcete, přímo tady v tom chatu. No a Kubo, my musíme ještě na začátek vysvětlit jednu drobnou věc, a to je taková záležitost, že některá naše videa... Všim si toho někdo už? Nevím, zatím to tady nikdo nepíše, jo? Ale některá naše videa se
objevila na stránce televize seznam.cz. Tak my vás jenom chceme ujistit, že nevracíme se na Seznam, není to nic takového, ale máme možnost tam vydávat ta stejná videa, která už vyšla tady na YouTube, takže my toho využíváme a budeme tam dávat některá videa z YouTube i na televizi Seznam, ale nebude to nic primárně pro Seznam, nic nového, vždycky první to video vyjde tady na YouTube. Pro nás je to jenom výhoda, že rozšíříme z toho jednoho videa, který jsme vyrobili, tak jakoby ho ukážeme ještě dalším lidem, což je pro nás samozřejmě zajímavé a tohle využíváme jako nějakou podružnou službu. Důležitý je pro nás YouTube, to znamená, vy jste pro nás ty nejdůležitější a vždycky video uvidíte jako první. Ondro, další věc, kterou musíme udělat, tak je vyhlášení soutěží, protože jich máme docela dost, které musíme udělat. Já to mám zde, vidíš to? Výborně. Tak jenom ti musím říct, že Emička je prej nadšená z tvého pozdravu. Vynikající, to jsem rád, určitě se tam chechtala. A nám chybí vyhlásit dvě soutěže o olej Rimax. My už jsme se výhercům ozvali, já jsem to udělal po novém roce. Nicméně jednu pětilitrovku oleje Rimax Apollo LLC3 vyhrál Dominik 0768. Druhou pětilitrovku oleje Rimax vyhrál Martin Krasula. S těmito dvěma již komunikujeme, za chvilku oleje dostanou dle specifikace svého auta. No a potom se také v podcastu soutěžilo o náš limitovaný kalendář, nebo kalendář z limitované edice. Uh-huh. A už tady máme první dva výherce. Povídej. První kalendář vyhrává David Mitura a druhý kalendář vyhrává Jan Etl. Tohle jsou čtyři výherci, těm se ozveme, dárky pošleme. A samozřejmě to není všechno, protože určitě víte, že zbývají další dva výherci kalendáře a ještě dva výherci modílku z toho posledního liveu o modelech od Pecka Modelář. To se dozvíte, kdo je vyhrál, tak to se dozvíte v příštím liveu. Tak my totiž jsme dost pomalí s tím vyhlašováním těch vítězů. Nám to trvá si to vždycky přebrat. Hele, někdo nám tam veškeré ty záležitosti. Takže ano, je to s námi trošku těžké. A teďka tady musíme poděkovat Janě Kulichové za její 2 eura. Ta platba očividně funguje. Počkej, ale tady se platí v tvrdé měně už. No, jasně, už jsme připraveni na přechod na euro. To je skvělý. Vidíte, jsme mezinárodní, takže děkujeme ještě jednou. My začneme probírat tak jako vždy to téma. Když tam bude něco zásadního, budeme odpovídat, ale jinak dotazy asi si, Ondro, necháme nějak nakonec nebo v průběhu. Já bych dal ještě nějaké i v průběhu, dobrá, třeba v polovině. Dobrá, budeme to sledovat. Hele, zase tam něco přišlo. 12-válec, all-inka. Děkujeme. Děkujeme, tak to je úžasný, hned nový rok. Ano, děkujeme, to je krásný začátek. Hned to začalo, roku. Mimochodem takhle teda vysvětlíme, 12-válec, all-inka, jak říkal Ondra, all-inclusive. All-inclusive. Vyhrává kromě jiného ještě předplatné fastu. Tak, je tam i předplatné časopisu. Olinka, pochybuju. Olinka to být může. Může to tak vypadat, nicméně, a tím se jim nedotýkám, já jim mám strašně rád. Nejsem si úplně jistý, jestli by se dokázala přihlásit na YouTube a ještě vybrat to čenství a zaplatit to. Třeba jo? Myslím, nepodceňuji si, že svou ženu. Já ji nepodceňuji. Ona je strašně šikovná, ale tady, co se týče těch inovativních online technologií, přeci jenom ještě zaostává za mnou. Dobře, dobře. Tak ale teď už asi bude nejvyšší čas přejít na dnešní hlavní téma. A dnešní hlavní téma jsou čtyřkolky, které jsou s rallyovými geny, vhodné na zimu, ale i později se dostaneme i k levným alternativám právě k těmto vozům, tedy k levným čtyřkolkám, se kterými si užijete nějakou srandu. Já jsem chtěl říct, Ondro, že budeme sestupovat z té ceny takhle dolů. A hlavně taky budeme sestupovat, co se týče nějakého času, chronologicky, od nejnovějších aut po ty starší až nejstarší. Ano, prostě vám chceme dát tipy, co zajímavého si můžete za čtyřkolku pořídit, ať už máte, řekněme, 1 000 000, 700 000, 500 000, 300 anebo třeba jenom 50 až 100 000. Je to tak? Ano, je to tak, ale hlavně vám k tomu řekneme i nějaké postřehy, na co si dávat pozor při výběru vozu, co je taková slabina auta, co je naopak silná stránka a podle čeho se vlastně orientovat na tom trhu těchto aut. No a vy nám můžete mezi tím na náš mail redakce@autokult.cz
posílat třeba návrhy a nápady, co je podle vás nejlepší čtyřkolkou na zimu za dobré peníze. Můžeme to takhle Ondro vyhlásit? Můžeme. Můžeme i za třeba špatné peníze. Můžeme ne. dát dobré i špatné. No, já bych chtěl ty dobré. Dobře, tak dáme za dobré za peníze. Za zajímavé peníze, co je pro vás. To už si každý přebere, co to je. Třeba nějaký miliardář si řekne 10 milionů, to je dobrá cena. Dobře, dobře. Pojďme tady, pojďme od toho, ale Ondro, odpal to ty. Ano, máme tady Toyota Yaris GR, nebo GR Yaris. Je to vlastně auto, které je jedno z takových posledních, co se týče nějakých homologačních rallyových speciálů, opravdu s pohonem všech kol, ostrý model. Je to v podstatě současná hvězda na, mezi sportovními vozy. Ale právě o to jde. My hledáme něco podobného, ale třeba staršího data výroby, starší kusy. Takže začínáme tímhle, ale o tom si řekneme více až příště, respektive o tom od nás uslyšíte a uvidíte ještě plno materiálu. My máme naplánované s Yarisem udělat úplně všechno, možná i crash test, všechno prostě. Nicméně můžeme říct, že na přelomu ledna a února máme domluvený vůz. Plánujeme to samozřejmě jako velký materiál do Faster magazínu a potom samozřejmě i video, takže se dozvíte od nás naše názory, naše video. Dál, Ondro, tohle si myslím, že je highlight minulého týdne. To stojí za zmínku, to se nedá jinak. Když už jsme u těch rallyových aut, která mohou i na silnici, tak tohle je nejnovější počin. Je to auto, kterého vzniknou jenom dva kusy a oba dva mají stejného majitele. A je to auto, které vzniklo ve spolupráci Singeru s firmou Tatil, která se specializuje na závodní Porsche a je to vůz, který vychází z Porsche 964, je tam přeplňovaný vzduchem chlazený šestiválec 3,6 litru, auto má pohon všech kol a je to takový rest mod a zároveň neskutečně krásně funkčně postavené auto, které je na jednu stranu na to prasení, prostě to rallyové auto, ale na stranu druhou je tam taková pozornost k detailu, že člověk by si až jako řekl, že to auto by mohlo klidně jet na nějakou jako výstavu, nebo já nevím, jak to říct. Jo, dá se říct, že možná nějaký konkurs delegant by mohlo. Tady došlo ke spojení asi dvou nejlepších firem amerického Singeru, který představuje Porsche do takové kombinace, on to řekl Ondra, restmod, já tomu říkám kombinace retro a moderny, tak. Neskutečně jakoby technicky vypiplaný, krásný detaily, hlavně designově udělaný a jak říkal Ondra, vlastně Tatil Porsche, víceméně závodní tým, který se specializuje na stará, ale i nová Porsche, které představuje do rally specifikace. To znamená, podle mě u nich byla ta funkčnost toho podvozku především. Znamená dva tlumiče na kolo, řešili tam ty jízdní vlastnosti a dokáže to teda za mě neskutečné věci. No jen se dívej, letí to vysoko vzduchem a přitom je to opravdu stará původní kastle, ale na tom postavené moderní auto, jenom doplníme, je tam samozřejmě ochranná klec, pětistupňová sekvenční převodovka, stálý pohon všech kol, to už jsem říkal. Jednoduše tohle bude neskutečně zábavná, dokonalá hračka a upřímně, jak obecně většinou nezávidím úplně lidem něco tady zásadního, tak tomu majiteli, který si objednal dvě tyhle auta, oni mu je postavili, upřímně závidím. Musí to být asi za slušný peníze. Vlastně to vzešlo i od požadavků toho zákazníka. To nebyl výmysl těch firm, ale ten zákazník chtěl něco podobného. A já musím říct, když jsem to viděl jet, tak je to něco neuvěřitelného. A ty jsi říkal, Ondro, že to je na silnici, on Tatil vlastně poznamenal, že tam, kde to půjde, tak to bude na silnici, tam, kde to můžeš přihlásit, což Anglie není problém, Amerika Británii taky podle mě není problém, tak. Takže je to fantazie tohleto. Asi se to objeví i v pořadu Top Gear, jak jsem tak pochopil. Určitě, já si myslím, že Chris Harris už s tím jezdil, takže se dočkáme, myslím si, že perfektního videa a dost se na to těším tentokrát. Tak. Ale můžeme přejít k tomu prvnímu autu, který tady máme připravený a je to. Na to. Je to. Tohle? Je to Ford Focus RS, protože to bylo to auto, které si v posledních, dejme tomu 5 letech, kupovali lidi jako nové, když chtěli auto, které jim bude připomínat právě nějaký rallyový odkaz, bude to ostrá čtyřkolka, bude to auto, které umí lítat i s pohonem všech kol bokem, auto trošku na sníh, auto na zábavu.
s pohonem všech kol. Tak právě tohle si myslím, že si ti lidi kupovali. Ale my víme, že to auto samozřejmě mělo i nějaké neduhy, nějaké plusy a trošku vám teďka poradíme, jak se v tom celém zorientovat. My musíme říct, že vlastně až teprve třetí generace přišla s pohonem všech kol. Do té doby byl Focus RS vlastně ostrým hatchbackem. Já si velmi dobře pamatuju na první generaci, která odkazovala na rallyový speciál VRC. Paradoxně, ale mi přijde zajímavý, že tehdy to byla předokolka, nebyla to čtyřkolka, když rallyový speciál vlastně byl ve VRC. Ale já tě do toho jenom lehce skočím. Doporučuji i čtenářům, teda našim sledujícím, podívat se, když tak na to, jak to auto vlastně vypadalo. Ten první Focus RS, což asi všichni víte, ale jak vypadala ta závodní předloha, protože ta úplně původní vypadala vlastně úplně stejně. To bylo na první pohled stejné auto a to mě na tom nejvíc fascinuje, na tom jedničkovém Focusu RS. To fakt vypadalo jak to VRC. Ono to bylo, myslím si, že 2001-2002. Mělo to jenom tu zadní ploutev, ale jinak vnější design byl úplně stejný. Mimochodem tohle auto Ondro na tom Ford hodně prodělával, protože to bylo ještě v té době, kdy nešetřili materiálem. Já jsem měl možnost se s ním svést, takže tam byl karbon, hliník, kde to vypadalo jako hliník, byl hliník, to auto bylo neskutečně lehké, tuhé uložení náprav. Za mě to byl ten hatchback, ostrý hatchback, jak má být, zadek tam klouzal, dalo se s tím hrát. Za mě super. Ne, bylo to úžasné auto. Třetí generace už šla někam trošku jinam, jak tady vidíme. Je to pětidveřák, je to auto s pohonem všech kol. Teď se tady vidím, ptá Ivan Slunéčko, proč lidé chtějí na zimu 4x4, tak ano, ono to není nutné. Řekněme si to na rovinu. Ve většině případů, pokud opravdu nebydlíte někde hodně na horách nebo máte příjezdovou cestu, která je hodně strmá, tak to není nutné. Ale je tam hezké na těch čtyřkolkách, alespoň pro mě, že člověk se ani ve vysokém jako sněhu, nebo když je hodně led a podobně, tak se dokáže pořád pohybovat na velmi zajímavých rychlostech a opravdu se tím i pobaví třeba v zatáčkách, je to něco zajímavého, něco jiného. Ty jsi řekl ve vysokém sněhu, já bych dodal celkově, když tak porovnám, protože já můžu říct, že my jsme s tátou, když jsme byli malí, dojeli ke sjezdovce i Škodou 120, jasně, respektive Užovkou 105 na OR34, úplně bez problému. Nicméně, já to mám, když porovnám zadokolku a čtyřkolku, tak opravdu ten důvod je, že mě dovoluje ve vyšších rychlostech si užít tuto zábavu. Já to projedu taky se zadokolkou, ale vlastně se kloužeš v pomalý rychlosti. Víc ano, a někomu už to může připadat jako třeba málo adrenalin, nebo že už jeho schopnosti na to stačí a chtěl by se posunout někam dál, tak pak přesně přicházejí na řadu čtyřkolky. Ale jinak historicky asi, Ondro, to bylo tak, že čtyřkolky byly opravdu ty offroady, kde někdo dělal v lese, nebo na horách, vyloženě potřeboval překonávat velký terény, až teprve potom se postupně dostali do těch osobních aut a teď vlastně, zase zpátky. Až vlastně s nějakou érou Group B, ano, těch Bčkových rallyových speciálů, lidi trošku objevili, že to může být i auto na zábavu na sněhu právě tím rallyovým stylem, ano, respektive nejen na sněhu, že jo, no, dneska některé ty čtyřkolky zvládají velkou zábavu i normálně na mokru nebo dokonce i na suchu. Ovšem, pojďme teda zpátky k tomu Focusu RS. Zpočátku ta auta měla problémy s motory. To se dlouho řešilo, byla to taková docela zajímavá kauza, o které se hodně mluvilo. Ford to nakonec nějak vyřešil a ty pozdější modely už nejsou považované za nějak nespolehlivé, co se týče motoru. Pak je tam vzadu ten jejich speciální diferenciál, který má vlastně dvě spojky a to je třeba taky taková věc, která vyžadovala větší údržbu, je tam častý interval výměny oleje a je to taky věc, která se dokáže trošku kazit, když právě člověk jezdí s tím autem hodně ostře, takže tam na tom taky museli trošku ve Fordu zapracovat. A už teďka víme, že jsou ještě další neduhy toho auta, ku příkladu koroze spodku, což by u nového auta člověk úplně nečekal, ale opravdu, když se podíváte na nějaká fóra majitelů Focusu RS, tak nebo i se zeptáte nějakých těch majitelů, tak často, když to auto zvednou po první zimě, tak jsou z toho trošku zklamaní, že tam vidí opravdu orezlý kardán, orezlé různé části. Není to samozřejmě žádná, jako, že by tomu vyloženě korodovala karoserie zásadně hned ze startu.
ale jednoduše ty části náprav a podobně jsou orezlé, což nevypadá hezky a do budoucna to ani jako nevěští nic úplně dobrého. Ale je to menší problém než ty dva, o kterých jsi mluvil. Mm-hmm. My můžeme asi tady zapnout video, který tady máme. Doufám, že se to rozjede, tak... Tady máme, jak to auto jezdí na sněhu, je to náš kamarád z Hradce Králové, David Buršík. Který... Můžete ho sledovat DB Cars, mě ten velmi zajímavý ale můžeme Instagram. Můžeme udělat i takovouhle reklamu. Já chci říct, Ondro, jednu věc. Já jsem jezdil s Focusem RS třetí generace vlastně pouze s tím před faceliftem, který právě měl většinu těch neduhů. Mě tam to byla vlastně standardní varianta. Nebo ta standardní verze, tak. Ano. Mě tam na tom trošičku vadilo, že protože já jsem nejezdil na sněhu, já jsem s ním jezdil opravdu jenom na suchu, dokonce i na polygonu v Mostě. A trošičku mi vadilo, že to auto bylo takový nečitelný. Nevěděl si, jak hodně pojede s Mikem, kdy to pojede po předku. Ten drift mod tak úplně jako fajnově tam nefungoval. Jako nebylo to špatný, ale třeba já jsem tam měl problém. Vysoko posazenou sedačku, strašně malý dojezd na tu malou nádrž. Jo? Ale pak se to v té speciální edici vylepšilo trošku. Ano, totiž to, co tady vidíte, tak tohle už je varianta RS Edition, která měla samosvodný diferenciál i vepředu a to auto už fungovalo výrazně lépe a celkově ten Focus vlastně nefungoval špatně, je tam docela dobrý podvozek, je tam manuál, manuální ručka, takže i díky tomu to auto jezdí vlastně docela hezky a jak vidíte na videu, tak dá se s tím pěkně hrát, pěkně se to řídit, takže to auto opravdu není špatné, ale byly tam i drobné právě neduhy, a jak už to, co si říkal ty, Kubo, anebo třeba mě osobně vadilo, že tam není úplně stálý nějaký, není tam jako aktivní mezináprovový diferenciál, protože to auto stále funguje v takovém tom Haldexovém stylu, že se připojuje zadní náprava, byť je vzadu lepší diferenciál, a chybí tam ten pevný poměr mezi předkem a zadkem. Takže ty si najel třeba na tom sněhu někde jako bokem a teď si chtěl dlouho podržet nějakou delší zatáčku a často se stalo, že ti začala hrabat jedna náprava víc než druhá, většinou ta přední víc než ta zadní a v tu chvíli se to auto srovnalo takovým tím předokolkovým stylem. To ostatně dělá třeba i Mercedes A45S AMG, protože ten má podobný systém, byť samozřejmě to trošku lepší. Takhle, Ondro, ale... že ti do toho skáču, to samé dělá i Audi R8 právě v té druhé generaci, protože ta první měla přesně přesný rozdělení, nějakých 39-61 a právě s tou novou generací, nebo tahle ta poslední generace už má aktivní a strašně to předává v tom smyku potom na ten předek a ono to auto se ti srovná. Navíc podle čidla natočení, podle senzoru natočení volantu, takže většinou, když jdeš do většího kontra, v ten moment přidáš a to auto se narovná. Ano, takže auto je to dobré, za dané peníze rozhodně nikdy nebylo špatné, dalo se to sehnat pod 1 000 000 korun, myslím si, že to byla slušná koupě, má to 350 koní, jak říkám, manuál, manuální ručku, vypínatelnou stabilizaci, takže rozhodně je to auto na zábavu, byť ne dokonalé, ale dneska, cena dnes, je od nějakých 550 do 1 000 000 korun, protože stále ty editiony, když jsou málo jeté, tak stojí k tomu 1 000 000. A naše doporučení, no za mě co nejnovější kus v záruce a právě ideálně tato varianta RS Edition, kterou poznáte třeba podle toho, že má černá zrcátka na té modré barvě a to je podle mě ta nejlepší verze a s tímhle už to auto docela dobře fungovalo. Jo, já bych určitě řešil i víceméně samozřejmě variantu koupenou v Čechách u českého dílera, aby si člověk mohl vyjet tu informaci o tom autě, co se tam na tom dělalo nebo ne. A ve své době, Ondro, můžeme říct, že to byla vlastně nejlepší nabídka na trhu. Je to tak, v podstatě jo. V podstatě to byla velmi dobrá nabídka, to auto. Ano. Jdeme dál. Přecházíme na vlastně ve své době konkurenta Focuse RS, dá se to tak říct, že v jednu dobu vlastně to byl. V jednu dobu se ta auta sešla na trhu spolu, byť to STIčko už spíš jakoby pomaličku končilo. A stalo lehoulince o trošku víc, to znamená někde 1 100 000 až 1 200 000 korun. Je to VRX STI, jak jste asi poznali ve své poslední generaci, tradiční japonský Mohikán, který se už v Evropě bohužel nenabízí, na rozdíl od zbytku světa. Bylo to auto, které oproti svým předchůdcům bylo sice větší a těžší, ten motor, tomu se třeba úplně nechtělo z těch nižších otáček, on tak jako od těch 4 000 až jako se pořádně rozjel, ale velkou výhodou tohohle auta, naopak,
oproti Focusu byl právě ten mezináprovový diferenciál aktivní DCCD, který se dal nastavovat, který držel správný poměr mezi těma nápravama a díky tomu to auto bylo na sněhu o něco preciznější než ten Focus a vlastně bylo velmi, velmi, velmi slušné. Za mě vlastně zase, my jsme s tím projeli docela dost, Ondro. Já jsem měl možnost jak na sněhu, tak i na suchu nebo na suchém asfaltu. V běle jsem s tím jezdil. Musím říct, že samozřejmě to auto se s postupem generacema hodně měnilo. Za mě tohle už bylo hodně komfortní, takový utlumený, spíš na takový to rychlý ježdění, ale i přesto jsem s tím v bělý třeba dokázal jezdit velmi výrazně bokem. Dalo se to. Za mě to Subaru vždycky potřebovalo takový ostřejší nájezdy do zatáček. Víc to tam narvat. A takový, ano, takový chuligánštější chování na začátku, ale to auto se dalo velmi pěkně vodit. Pořád se ale dá říci, že to bylo auto ze staré školy. Velmi ano, mechanické, ano. Přímočaré, opět jenom manuál, mechanická ručka. Tak myslím, že to mělo dokonce ještě i hydraulický posilovač řízení. Ano. Prostě v tomhle ohledu velmi slušné auto právě tím, že s váma komunikovalo a bylo pořád krásně mechanické. Ovšem, na co si u nich dávat bacha? Odcházejí tam pro Subaru trošku klasicky synchrony, to je nutno říci. Zejména, když to auto už má více najeto a člověk s ním občas prostě řadí i nějak rychleji. Je potřeba tam správně používat spojku? Rozhodně. Když si málo při tý rychlým přeřazení málo šlápnul, tak občas to šlo přes zuby. No a tradičním neduhem tohodle STIčka byl motor. No, tam je potřeba ale k tomu říct ještě tu dodatečnou informaci, Ondro. Ano. A to, že bylo potřeba, pokud se někdo rozhodl, že s tím autem bude opravdu jezdit naplno, zatahovat, tak vyřešit chlazení pořádně. Ano, minimálně tam chyběl ten budík teploty oleje, což je velice důležité. To auto se musí správně chladit a když se nechladí správně, tak tenhle motor na to umí velice rychle vlastně zahynout. Takže plno těch aut má dodělávaný budík teploty oleje, aby o tom ti lidi věděli. Pak samozřejmě je potřeba ten olej pravidelně často měnit. A ve výsledku jedinou takovou nějakou zásadní nevýhodou tohohle motoru je, že mu fouká těsnění pod hlavou. Ale to není zas tak extrémně drahá záležitost to opravit, není to nic tak hrozného. Takže když si člověk drží tu teplotu, tak ano, hrozí fouknutí těsnění pod hlavou, ale ve výsledku pořád je to krásně mechanické auto, takže vím, že plno lidí to tomu dokáže prominout, nemají s tím úplně problém, to auto si koupí s tím, že OK, bude mě to jednou stát několik desítek tisíc, ale zase mám svým způsobem unikátní auto, takže beru to tak, že opravdu někteří ti lidi to berou sportovně a chápou, že to tak je. A jak už jsem říkal, tam je potřeba u toho auta si dopředu říct, kde ho budu používat a jak ho budu používat, protože dost často byl problém ten, že a přeci jenom toho Subaru na to nebylo stavěný, se s ním vydali i třeba na okruh. Vím, že někdo přijel na Nürburgringa, přesně potom měl problém s motorem a tam opravdu, samozřejmě víme, že u Subaru efektně ten mezichladič stlačeného vzduchu je tamhle nahoře, že jo, je tam ten průduch, ale právě tohle třeba na ježdění na okruhu příliš nestačí na to, aby to uchladilo, takže vždycky je potřeba upravit to chlazení, jak oleje, tak i vzduchu a tak dále, aby ten motor se dostatečně chladil. Rozhodně, takže když si tohle pohlídáte, tak to určitě může být fajn. A zase, Ondro, ještě je potřeba říct, že je tam velký rozptyl ceny. To auto se dá opravdu sehnat i třeba za 500 000 korun. Je to tak? Dá se sehnat i za 500 000? To jsou ty více jeté kousky. Nemusí to nutně znamenat, že to auto je nějak výrazně špatné, ale opravdu počítejte s tím, že u více jetého kousku můžou odcházet jak ty synchrony, tak třeba to těsnění pod hlavou. Takže to může být malinko větší investice, ale celkově aspoň máte auto, které ještě není nějaké extra náchylné třeba na korozi, nebo něco podobného. Ještě to docela funguje. Tady vidíte ten mezináprovový diferenciál, jeho nastavení, kde se nastavuje jak odezva vlastně celého systému, jako na plyn a podobně, tak tam byl pak ten DCCD nastavování, kde ideální za nás jezdit v režimu auto minus, kdy pořád vám to automaticky distribuuje
ten točivý moment. Ty jsi ale... to tak hezky řekl jako auto minus, víš, v režimu, no, jako, že to je ve stylu Colin McRae. Jako, že trfíš strom. No, Colin McRae, no, prostě. Auto minus. Auto minus. Ne. To se tak opravdu jmenuje. Auto znamená, že to automaticky distribuuje ten točivý moment mezi přední a zadní nápravu, nebo respektive to nějak... řeší tu svornost, to není úplně distribuce točivého momentu. A mínus je, že to preferuje víc zadní nápravu než přední. No a doporučení, co nejnovější auto za mě? Tak já vždycky, ono je to těžký říct úplně jeden směr. Za mě určitě by to chtělo, já tomu říkám prověřený, to znamená člověka, který, kde si můžete zjistit nějaké informace, přijet si tam, vždycky si vzít sebou někoho, kdo tomu trošku rozumí, koukat samozřejmě na kilometry, ale kombinaci, Ondro, kilometrů toho stavu auta, technického a třeba nějaký servisní historie, protože ono můžeš mít málo jetý, může to být z nějaký bouračky, nebo přesně auto, který už mělo problémy s motorem, ale může mít auto, který bude mít 80-100 tisíc najeto, bude to majitelem nějaký nadšenec, fanoušek, který tomu věnoval tomu servisování to, co má to auto dostat. Je to tak. Já bych jenom doporučil, že proč doporučuji co nejnovější auto, protože modelový rok 2018, který se dělá od roku 2017, tak ten už má velké brzdy, bilet světlomety, je to ten lehký facelift, který jste právě viděli tady na videu. A ideálně to auto ještě může být v záruce, což je taky velké plus, když máš tohle auto v záruce. No a ceny dnes těch aut jsou od nějakých 550 nebo 500 tisíc až po 1,3 milionu, na což takové peníze lidé chtějí za ty vrcholné poslední varianty, ty Final Edition, což jsou právě tady ty 2018, ale ještě v té Final Edition. Jdeme dál, ty se můžeš, Ondro, podívat, jestli tam není nějaký zajímavý dotaz. Je tady právě několik zajímavých dotazů. Ano. A proto vám je tady chci trošku, respektive chci je trošku rozebrat. Jo. Ku příkladu, hlavně když foukne, tady doporučení od Tomáše White, že hlavně když foukne těsnění, což je u 2,5 častá závada, tak je ideální srovnat blok. Mm-hmm. OK, to je dobře. Pak je dotaz, co je větší barbarství, Subaru diesel nebo plyn? Subaru diesel je větší barbarství. Já si taky myslím, protože ten motor se úplně nepovedl. Ano. Dokonce, ten plyn to auto vlastně schroupe líp, než to no, hlavně kdysi dávno, já nevím, u kterého modelu přesně, jaký ročník to byl, ale i Subaru dodávalo nějaký jako neúplně originál jako LPGčko, ale bylo to dohromady s nějakým výrobcem, že to odcházelo přímo od Subaru. Takže a vím, že u toho dieslu, když jsem se dotazoval na ten diesel, tak už po nějaké době pak bylo řečeno, že vlastně Subaru do toho vývoje nechtělo investovat velké peníze a ten vznik toho dieslu byl tak jako ve stylu, že přišli k Boschi a oni řekli, tamhle v tom posledním regálu úplně dole jsou součástky a z toho si to můžete složit. Tak jako přeneseně řečeno. Je to tak, bohužel, jo, takže, to tak. Kubo, musím tě na chviličku zastavit, máme tady donate, jak tomu říkají youtubeři. Není možný? Ano, je to od Jourinka. 1000 Kč, děkujeme moc, teď mu budeme sloužit a dělat otroky, na což se úplně netěším, tak proto to naše nadšení. Ale mě to něco není říká, tadyhle ten název. Ano, my tušíme, o koho se jedná. Jo. A děkujeme moc, děkujeme. Skvělý. Je vidět, že... Ondro, já ten vstup do nového roku vidím velmi dobře. Ano. Minimálně jsme teďka na nějakých, jestli dobře počítám, 1050 korun. Že každý z nás je aspoň 5 kg odnese z dnešního live. Máme, jo, myslím, že takhle to funguje, jo? Jako, že si to rozebereme dva. Tak doufám, že jo. No, tak jo. Dvory píše, že největší barbarství je u těch Subaru, když se tam leje olej 10V60 a pak to zadře. Jasně, ono často někteří lidi řeší to přehřívání tím, že tam dají hustší olej, což ale není úplně dobrý nápad. Ano. To fakt ne. Štěpán Beck, dobrý večer. Slyšel jsem, že existuje něco jako Subaru STI S209. Prosím o přiblížení. Existuje. To je nějaká verze, která se objevovala v Anglii a v Japonsku. Ano, je to ta ostrá varianta, právě zejména pro Japonsko. Zajímavé auto, je tam ještě 2 litr, protože v Japonsku nemají tuhle 2,5. To bylo s těma úzkýma světlama dokonce? Ne, to dělají i do dneška. I do dneška. I u těch nejnovějších. A je to zajímavé právě tím, že
tam opravdu není dvou, že tam není no, v Japonsku celkově není 2,5, tu co máme tady v Evropě, oni tam používají pořád ten starý 2 litr, mm-hmm. který je osvědčený už od právě třeba toho auta, co máme tady zrovna teďka na obrazovce. Jo. Asi můžeme říct ještě k těm výměnám, co aspoň já mám informace od lidí, kteří mají STIčko nebo Lancer Evolution, tak určitě se vyplatí častější výměna, pokud jezdíte na track day. Jo, že se to mění třeba po určitý množství track dayů, nebo třeba klidně po 2 až 4 tisících kilometrech. Pak je tady Filip Horáček, budete se bavit i o Evech. Jasně, Filipe, ty přijdou za chvíli, ale musím tady položit dotaz právě na tebe, Kubo. Ano. Protože se tě tady ptá hned, jak to najdu. Ptá se tě podle mě... No, kdo? Myslím, že to byl Petr Větvinský. Ty myslíš, kam má poslat peníze? Petr Větvinský, ne, to ne, teď neřežme peníze chvíli. No ne, to je povrchní. Petr Košťál, ale Petře, na to ti odpoví někdo z naší režie, protože tam jsou ty lidi, kteří to všechno umí a znají, jak můžeš poslat nějaký drobný a podpořit nám. Jednoduše, Kubo, byl se dotazován, jestli preferuješ, jo, je tady Petr Větvinský, už to mám. Otázka na Jakuba, Lancer nebo VRX STI a proč? Díky, Petr. to byla Ondro, častá otázka na mě. Aha. Už, no, dlouhá léta, co začal Faster, dělali jsme vždycky nějaký články a srovnání. Mhm. Hele, je to, já nemám asi úplně jako preferenci, já jsem to měl vždycky tak, že Lancer Evolution, zvláště potom třeba 9, byla určitě lepší v tom, že měla preciznější řízení, to auto bylo jednodušší na řízení, víceméně kdokoliv do něj set, ano. tak s ním mohl jet právě, že rychle, efektně prostě dokázal. Jenže mě se Impreza celou dobu líbila v tom, že to nedala zadarmo. Že tam si musel fakt umět jet, musel si mít přehnaný nájezdy. Já to tam, Ondro, musím pustit, jestli ti to nevadí, jo, to video. Pusť. Ale musel si mít jako odvahu na to auto, aby si takhle jezdil. Ano, tohle je totiž Impreza, vlastně to staré STIčko, které se ještě u nás ani neprodávalo, u nás byla maximálně varianta GT. Ano. A tohle je ještě verze RA, která měla už ten aktivní mezináprovový diferenciál DCCD, který se dal nastavovat a mohl se to právě nastavit tak, že to auto bylo i velmi přetáčivé, což ano. tady Keiichi Tsuchiya předvádí ve svém tradičním stylu. A víš, ono to nemělo takový, ono to mělo takový vůle v řízení, to v řízení nebylo tak přesný. Jasně. Víš, jako bylo to trošku měkčí než to Evo a musel to tam přesně tak. Potřeboval to takový jako chuligánský zacházení. A to se mi vlastně jako na tom líbilo. Evo bylo jako krásný, precizní, měl přímý reakce, rychlý reakce, tam si jenom ťuknul do volantu a už to auto reagovalo. V tomhle samozřejmě se dalo říct, že bylo jako lepší a možná i jako základ lepší, že když si chtěl to Subaru jako dostat na stejnou úroveň, tak už si s ním musel něco jakoby dělat. Chápu. Ale takhle já jsem to měl. Rozhodně jsem neměl jednoznačného vítěze. Ano, když se posunem do historie, tak já jsem měl právě tuhle Imprezu nejradši. Ještě v českém, samozřejmě v evropském provedení jako GTčko. Jasně. To se mi líbilo nejvíc designově, za mě to bylo to, strašně cool auto. Tohle je krásné auto, tohle je jako ta začátek té ikony, že jo? No, no. To si řekneme naprosto na rovinu. A ostatně právě proto, že už tady máme tohle auto, tak je jasné, že se budeme věnovat i těm dalším Imprezám VRX STI. Já jsem to trošku rozdělil od toho nejnovějšího VRX STI, které si podle mě zaslouží delší debatu, protože to trošku jako nové auto v mnoha ohledech. Ale teď už pojďme na ty starší STIčka, která jsou paradoxně v některých ohledech třeba i o něco robustnější, než to nové auto, ale zub času už tam samozřejmě pracuje, takže je jasné, že to nemůže být ve všech ohledech. Za zmínku stojí tohle STI Type R, to už víme, teda RA, Type R bylo coupé. Mm-hmm. A je to auto, které je sice určené pro japonský trh, tady tohle RAčko, ale najdeš jich hodně i v České republice. Lidi to tahali jako diví, takže ano. toho tady jezdí hodně i po Česku. Dokonce myslím, že ještě pořád jako pár lidí to vozí. Sem, tak, jo? Pořád to lidi vozí a myslím si, že to je opravdu velmi dobrá volba. Byť se to dělalo jenom s volantem napravo, i když teďka jsem viděl někde na prodej, že někdo prodával přestavěné a i přihlášené na české papíry, takže to byla levostranka. Jasně. Za mě tohle opravdu, to se shodnem, tohle byl strop, vrchol, nádherná věc, skvěle jezdící. Takhle,
strop. Je tam donate? Máme tam donate. No, není možný. Tonda Půlkrab, 200 korun. Tondo, děkujeme. Umíjete mi a vysajete oktávku. Teďka je jako debata o takových těch rallyovějších autech. Chápu, že starší Octavie jezdili i rally, ale nevím, jo. Počkej, ale tohle možná dáme někdy na jindy. My budeme muset asi hodně pracovat, jak očividně budeme hodně vytížení. Ale děkujeme za to, příjemný. Já jsem chtěl říct, ale Ondro, že úplný strop je za tebou, s tím autem jsem jezdil, to je přímo fotka z našeho natáčení. To nevím, jestli uvidíme na kameře. No ale když máš peníze, je to vlastně, někdo to tam už popisoval, jo. Že je to Subaru, samozřejmě Impreza 22B, mimochodem to vychází, jestli se nepletu, a pamatuju si to dobře, z té verze Type R4. Na tom je to samozřejmě, určitě. Ano, přesně tak, čtyřka to byla, myslím, že Mark 4, na tom je bodykit samozřejmě originál z ProDriveu, že to auto jelo do Anglie, z Japonska, tam oni udělali bodykit, nastříkali a zase to jelo zpátky do Japonska, tam to doskládali, samozřejmě cena toho auta je dneska úplně šílená, přes 100 000 euro, pokud by to někdo chtěl koupit z té edice, ale... Za mě masakr, že jsem se s tím mohl svíst a to auto velmi dobře fungovalo, protože tam ta technika byla zase trošičku vylepšená než od těch standardních. Já nevím, jestli to kamera, která se dívá na mě, jestli to vidí, tu Imprezu za mnou, to 22Bčko, ale s tím, celková to vidí. Tak s tím ale opravdu máme natočené i video. Když dáte Jakub Rejlek Impreza 22B do Google, tak vám to určitě najde. Jo. Já si myslím, že jo. Můžeme to zkusit rovnou tady, jo? Ať ti nekecám, jo? Každopádně vlastně tam pak se pohybujete, záleží od toho, kolik do toho chcete investovat, protože za mě my jsme se kolem toho lízli jenom decentně. Je to tam, jo? Je to tam. Tak je to super. Hned první věc. Video si můžete hned po tom liveu klidně pustit. Že Ondro, my jsme od toho lízli, pak to budeme řešit cenově, že samozřejmě, když chcete za nejmenší peníze GTčko, Odo vám taky tu radost umí udělat, dokonce i když je v tom sériovým provedení, samozřejmě ne na suchým asfaltu, ale když s tím přijdete na sníh, tak i s tím GTčkem se dá jezdit. Potom máte tuhle variantu, kde už se cenově posouváte samozřejmě dál a když budete hodně majetný a budete si chtít splnit sen z VRC, tak je to 22B, že jo? Ale teď na týhle generaci. Rozhodně. Tady. Máš pravdu naprosto, tohle je něco neskutečného, 22Bčko, to si myslím, že se navždy zapíše mezi ta nejlegendárnější auta, co kdy v Japonsku vznikla. Ale teď se pojďme přesunout ještě dál k těm STIčkům, protože víš, jaký je takový svatý grál evropských specifikací STIček? Je to ta fotka, co tady mám? Já si myslím, že to auto tam bude, byť ono to na první pohled, ne, tohle je ještě něco jiného, ale taky se to můžeme rozebrat, tohle je Impreza Spec B, opět jenom japonská varianta a opravdu to v základu vypadalo takhle, že to mělo na plecháče a žádné křídlo. Fabia Junior. Je to taková Fabia Junior, protože tohle auto bylo dělané jako základ pro rally. Což znamená, počkej, ale že... to se jmenovalo Spec C, podle mě. Jo, Spec C. Spec B bylo Legacy. Ale tohle se sem vozilo, jenom to bylo pod podmínkou přihlášení, že si do toho dal rám, protože tam chyběly výstuhy. Mm-hmm. Takhle by se to nemělo běžně objevit se SPZ-kou na silnici. Jasně, a oni právě proto to auto vypadá tak, protože očekávali, že jasně. Logicky, okamžitě, vyměníš brzdy, za rallyové dáš tam kola. Dáš nějaký jiný třeba i bodykit nebo spíš polep nebo něco takového. Křídlo, že jo, dodáš. Křídlo třeba vlastní a tak. Takže tohle byla stále japonská, ale velmi zajímavá alternativa. Mně se to ještě líbilo s tím nízkým křídlem, jestli si pamatuješ. To bylo jenom taková placka vím. To vypadalo strašně hezky. Vojta Štajf jsem vozil, který z toho stavěl právě ty závodní rallyové verze. No, tady máme další variantu, že jo, Ondro? A ano, tohle je STIčko z roku 2003. Podle mě, pro mě osobně, je to takové to auto, když já jsem byl dítě, bylo mi v té době 12, když to auto vyšlo, tak to bylo přesně to auto, nad kterým jsem slintal, když jsem ho viděl někde jet. Stále za mě je to nejkrásnější STIčko, hrozně se mi líbí, jak vypadá. Líbí se mi i ta světla přední, prostě tohle je auto, které se mi neskutečně, ale neskutečně líbí. Já se sám v sobě nemůžu shodnout, jestli tohle, anebo ta generace potom, kde už měla ty úzký jasně, světa. Takový ten facelift. Ano, přesně tak. Ale právě z tohohle auta, které tady vidíš, vychází ta nejzajímavější evropská specifikace. Ona se dělala jenom půl roku. Bylo to v roce 2005 a to byla jediná vlastně generace evropská, kde se pojily dvě věci.
stále ještě dvoulitrový motor. Ale už si mohl za příplatek pořídit tu aktivní mezinápravu DCCD, která z toho auta vždycky dělala něco víc. Takže to byla 2005, kdy opravdu bylo tohle spojení. A potom půl roce, co se to vyrábělo, už přišel ten nový, právě ten facelift, o kterém si mluvil před chvilkou, a už měl 2,5 pod kapotou. Dále tam už asi všichni víte, že pak byl hatchback, který měl trošku problémy s tou svojí pružnou zadní nápravou, která stála na rally nějaké diváky i život, no. Kdy to auto takhle odskákalo do pole. A dost rozbitých rozhodně, aut, jo? Rozhodně. A mně se ten hatchback člověče nikdy nelíbil. Mně taky úplně ne, ale dneska se to dá koupit za zajímavé peníze, takže chápu, že to ti lidi jako berou a je to pořád je to STIčko, to zase ne, že ne. Musíme zase tady reagovat na donate. Ano, další 500 korun od Jourinka. Děkujeme moc. Hlavně je dobrý, že tentokrát už nic dělat nemusíme. Ne, tentokrát je to bez žádné podmínky, že máme něco dělat, třeba umít nádobí doma nebo něco každopádně takového. Každopádně mě děsí trošku ta růžová barva, která tam u toho je. Ano. Skvělý, už to tam začíná padat. Tak, když tak tam režie může dovysvětlit Petrovi Košťálovi, protože ten se právě ptal, jak nás může podpořit finančně. A už to tam je, hele. Petr je v Německu, on psal v Německu a hned tam solí eura. Opět. Eura, kolama dolů, anténou nahoru, děkujeme moc. Petře, strašně moc děkujeme. Mimochodem, Petr je zrovna člověk, který by tady mohl sedět s námi, mohl by vyprávět taky. Nevím, jestli můžu prozrazovat, ale doufáme, že se tady s námi někdy objeví. Jinak tady pojďme malinko si projet to, co se tady píše. Budete recenzovat na Autokultu Evo nebo nějaké STI, případně porovnání? Rádi bychom, myslím si, že se k tomu schyluje, už jsme to dlouho plánovali, takže doufejme, že nám to letos vyjde. Jan Zahrádka se ptá, jestli Blob je pořád 2 litr. Ano, Blob je, myslím, že právě tohle. Blob je asi tohle. Tohle a je to pořád 2 litr. 2,5 byla až od Hawku, což je ten facelift. Ty jo, ty to máš takhle nastudovaný. Jo. Tomu se takhle říká těm autům? To mě to Subaristi s povrchem spodem. Jo? Ano, máš tamto, co se líbí mě, Blob, je Hawk, jo? Jo. Aha. Je to složitý, ale je to tak. No a pak tady máme, že 2005. Píše Tomáš Mikšovský. Ano. Má i jiné těhlice. Ano, je to tak, to jsem se, když jsem si studoval tenhle live, tak jsem se taky dočetl, že tam na těch nápravách jsou pozměněné právě těhlice. Tak já jenom dodám, protože Petr mi povolil, že lehce můžu naznačit. No. Petr vidí do automobilové budoucnosti. Testuje prototypy, různé inovativní takže technologie. On je něco jako Jolanda. Možná, myslím, že ale trošku reálnější Jolanda, takže Petra určitě poprosíme a mohl by se tady někdy objevit u nás a mohli bychom s ním vlastně udělat live. A nebo ho vememe do podcastu. No, to je docela dobrý nápad. Než budeme pokračovat, je tady jeden rychlý dotaz mimo hru, protože to je mimo dnešní téma, ale to nevadí. F-Type nebo 718 Cayman, Kuba? Cayman, jednoduše. Není potřeba vůbec Cayman, říkat hmotnost. Protože... Tak. Ovladatelnost, jednoznačně prostě 718 Cayman. Ano. A pokud ještě bereme šestiválce teda. Ještě jestli umíme driftovat s předokolkou. Jo, umíme. Ano. Tak, tak ono jako záleží, čemu říká člověk drift. Počkej, ale když se podíváš na moje video Rayleigh Clio Williams, tak no, si jasně, myslím, že... Tak jako, když to berete tak, že drift může být že nějaká jízda bokem, no, sklouznutí, no. Tak asi jako není asi problém. Umíme. Není problém. A děkujeme Pavlovi. Pavel Styx nám daroval 20 korun. Skvělý. Děkujeme, super Pavle, díky moc. No už to vidíš to? No, myslím si, že vás čeká zajímavá budoucnost, když to tam takhle padá. No, to Ondra totiž řekl, že když někdo pošlete 5 000, tak si sundá tričko. No ne, když pošlete 5 000, tak si ho nechám. Ne, tak si ho sundá. To nikdo nechce, kámo, jo. Věř mi. Jo, ale tohle, teď jsi mi to říkal před tím natáčením. Je to když tak, dá no. Někdo bůra, sundáš tričko. Dobře, no. OK. My musíme dojet to STIčko. Dojet STIčko. Na co si rád bacha u STIčka? V prvé řadě koroze, tyhle modely, zadní kapsy, tam to hodně koroduje a tak dále, takže koroze je zásadní, aby to auto nemělo. Synchrony, o tom jsme se bavili. Odcházejí synchrony, to jasně. Je klasika u Subaru. Taky těsnění pod hlavou, ale tady řešili. Je to u toho 2 litru míň častě než u té 2,5. A klasicky, neodborné úpravy či auto po nehodě, to je vždycky špatně.
ale v podstatě jedno, jaké je to auto. No, my asi můžeme začít s doporučením. Já bych na začátku řekl, že k těmhle autům, ať už je to Focus RS, STIčko starší, mm-hmm. pak jak se budeme mluvit o Lancru, tak bych samozřejmě doporučoval i si najít svůj nějaký vlastní servis, který mu budete věřit, který má zkušenosti. Myslím si, že jich je tady, Ondro, dost po republice, kteří se zabývají právě třeba Lancrem, určitě. Právě STIčkem a tak dále. Ale je právě je dobré vyselektovat, komu no, jasně, věřit a komu jasně, ne. Jasně, určitě. Ne všichni jsou odborníci, no, i když se tak tváří. Víme, ale to je. Hele, to je jenom o tom si udělat nějaký marketing, zjistit nějaké informace, zeptat se kolem vás a tak dále a tak dále. Mimochodem, my mám jak jednoho kamaráda, vlastně, který má vlastně GTčko, nebo jestli to je VRXo, a lítá asi Matěj Skalník, že jo? Jasně, GTčko. Byl s náma na akci v Brně a ten tam s ním lítal jako neskutečně, funguje mu to. Tak, a máme i kamaráda, který se dlouhodobě věnuje těmhle autům, zejména Subaru, a to je Jirka Kalda. A Mitsubishi, já si myslím, že... I Evum. Oběma, ano. Jo. Takže co, Ondro, bys doporučoval ke koupi? Já určitě za mě. Já jsem takový, jak už jsem zestárnul, tak třeba mně se prostě líbí GTčko. To sériový, tak jak bylo, dneska docela za rozumný peníze se to dá pořídit. Jo, rozhodně, tak. Rozhodně, ale ta cena, bacha, už spíš stoupá, než klesá. Jasně, už se to otočilo trošku. Když chcete sériový s relativně slušným nájezdem, tak už to jde vlastně pomaličku nahoru. Já, to, co jsme tady už měli, když člověk najde RAčko a nevadí mu třeba volant vpravo, tak... Můžu na to přejet? Ano, tohle, tak za mě osobně já bych si koupil tohle, ale je potřeba už počítat s tím, že to je více než 20 let staré auto, často 25 let, takže tam ty neduhy už můžou být značné, ovšem mě tohle baví nejvíc, ale když to vezmeme trošku hlavou, tak za mě, kdo najde 2005 s tím aktivním mezináprovým diferenciálem, tak je to podle mě jasná výhra. Tohle? Tak. To je podle mě, to bude skvělé auto. Kdo to najde, tak ještě je to jakoby novější o něco. Ale pořád rizí. A pořád rizí, ale už je tam ta moderní věc právě v tom ten diferenciál. Tak. Můžeme přeskočit dál? Můžeme, jenom tady Adam se ptá, jak se pozná, že jsou synchrony KO. Počkej, Matěj, tam, jak jsou synchrony s KO? No. Ano. No jak, no tak škrtá, no, za prvé, nejde hladce zařadit, škrtá to a dělá to takový ten zvuk, když řadíš. Samozřejmě pokud nevychytáš přesně ty správné otáčky, kdy zařadit, kdyby ti to ale šlo i bez spojky. Takže škrtá to jednoduše. Matěj Skalník nám tam něco odepisoval, nevíme proč. Odebral zprávu, nebo jestli mu ji odebral náš režisér. Každopádně Matěj se chtěl si vyjádřit ke svému autu. Nicméně jdeme přeskočit, Ondro, my tady máme Evo 10, ale nebudeme se věnovat pouze Evo 10. Evo 10, no. Nejmíň povedený auto. Asi ano, je to de facto jedno z těch méně povedených. Ty to furt trošku hájíš? Já to hájím z jednoho jediného důvodu. A to je, proč to auto jsem tady taky dal, proč tady je jeho vodka. Ano, je to méně ryzí než předchozí Eva, ale v dnešním světě ta mechanika je v podstatě podobná jak Evo 9, ještě o něco vychytanější, takže to auto samo o sobě nefunguje špatně a důležité je, že se na něj mnohem snáze zhánějí díly. Ty auta jsou méně vylítaná než právě ty předchozí Eva, i právě trošku dané tím charakterem toho auta, že je malinko jiný ten charakter, takže proto já to beru jako zajímavý tip, že když člověk chce trošku přičuchnout komu Evu, ale už nechce mít ty problémy s těmi předchozími řadami, o kterých si budeme říkat později, tak tohle je docela zajímavá volba. Jenom bych se vyhnul dvouspojice SST. S tou jsem jezdil. Právě. Raději manuál. No. Rozhodně raději manuál. K tomuhle autu se prostě hodí vždycky manuál. Mě tam trošičku ještě vadilo, ono to bylo takový, Ondro, pocitový. No. Nevím, jak to máš ty, když jsi v tom autě jezdil, ale jak to má vysoký ponton karoserie. To má vodost než devítka, ano. To byla taková nízká, atletická, tak mi to auto strašně připadalo takový těžkopádný. Vypadá, ano, je takový, ano. Těžkopádnější. Jo. Musíme ale poděkovat Corsair 750 za 200 korun. Děkujem moc, to je krásná částka. A klidně se nemusíte opravdu tam bát, co pro vás bát psát, co pro vás budeme dělat, tak jako ten Jourinek a Antonín Pulkrát. Ano, kdybyste měli nějaké speciální požadavky, ideálně teda požadavky třeba na to, co dělat jako příští live, tak nám to tady napište
rovnou třeba právě k tomu vašemu donatu. My se to budeme snažit splnit, ať vám to nějak vrátíme. Teď jenom jsem chtěl říct, že vypadá to, že Matěj Skalník na to, že je onlineovým odborníkem, tak to vypadá, že si snad smazal to, co chtěl napsat. Ne, ale potom už se opravil, kde píše, že stačí 500 000 korun a GTčko je super. A vy smáte smajlíky, takže očividně moc dobře ví, že do toho musí narvat peníze. A teď nevím, ale jestli myslel 500 000 i s tím autem, nebo auto plus 500 000. Já si myslím, že auto plus 500 000, jo? Jak znám většinou tyhle, ale třeba... On je problém, že když jsem viděl, jak jezdil Matěj, tak on je problém, že to je to, co, jak jsem říkal u toho, na tom začátku, jo? Že ty musíš mít v hlavě srovnáno, jak s tím budeš jezdit. Jo? Nemůžeš si koupit to auto a pak si říct, a já ho teď budu drtit od A až do Z. Tak no jasně, že se ti tam projeví ty závady, jasně, že tě to bude stát ty peníze. Pokud máš už dopředu rozhodnuto, že budu s tím jezdit na okruhu, budu s tím jezdit na okreskách, nebo jenom na sněhu, tak podle toho jdeš, hledáš auto a třeba řešíš ty úpravy. Mm-hmm. Jo? Matěj, to nám možná dopiš ještě, jestli teda to bereš tak, že to je 500 000 s autem, nebo kolik tě stálo tvoje, to je zajímavá zkušenost. Napiš nám, kolik tě stálo auto a kolik do něj už si teďka vrazil. Ondro, ne, to je dobrý. Jo, no. za mě super. Tak, zase je tam něco. Je tam zase Jourinek, to tady hecuje, aby... Ne, to já odpovím, nepočítá se sčítání peněz, ne, to je pouze opravdu jackpot, to znamená 5 000 korun. A já si sundám tričko, ale to nechcete, takže spíše to vezmeme tak, že 5 000 korun a já si ho nechám. Dobře. Jo? Protože nechcete vidět to, co se tady skrývá. To si myslím, že už nikdo nedal. No, nedal. Tak já to ani po těch lidech nevyžaduji. Ale pojďme k té 10. teda. Ty jsi to říkal, že vlastně, samozřejmě manuál. Určitě hledat manuál, ta dvouspojka se k tomu nehodí. Ale přitom těch aut na prodej hrozně moc právě v té dvouspojce. Manuálu je málo. Protože já si myslím, že to bylo taková ta doba, kdy začínali lidi přesně tak. Chtěli to i ty lidi, kteří moc jako neřadí nebo to, tak si kupovali dvouspojku, ale opravdu mně přišlo, jak když z toho bylo skoro jak dálniční, jako expres. Rychlý, nemusel si mačkat spojku, prostě mohl si jezdit po městě a to, ale nemělo to ten charakter tý Evo 9. No a právě proto se přesuneme ano, k těm Evům, která moje nejoblíbenější, nás baví víc, Ondro. Což, prosím? Moje nejoblíbenější. Tvoje nejoblíbenější. Evo 7 je pro mě, je to asi divný. Tohle je dokonce varianta RS, což opět poznáte podle těch plecháčů. Já mám nejradši vlastně, když ti to řeknu, tak mám nejradši 3 a 7. A to jsou velmi zajímavé volby. Mně se třeba 7 nejvíc líbí vzhledově. To auto je takové ostřejší než 8-9, má ty červené zadní světla. Mně se to auto hrozně, hrozně líbí. Mám 7 fakt neskutečně rád. A tak pojďme na to. No. Tohle je auto, které za mě je snad nejlépe ovladatelné na sněhu ze všech aut. Je to právě ta jednoduchost. I pro ty lidi, co třeba nejsou nejlepší řidiči na světě, tak s tímhle dokážu jet na sněhu rychle, protože to je tak samozřejmá záležitost. To auto se má ostré řízení. Tak pozor. Ano. Musíme, tady máme další. Jan Zahrádka. Jan Zahrádka, 100 korun tričko dolů. To ale je dost málo. To je dost málo, ale díky, ne, bacha, ale 100 korun není málo, tričko dolů, na tričko dolů to svetr. Není, ale děkujeme, jo. Děkujeme Honzo, díky Honzo, moc. Děkujeme, skvělý, jste bezvadný. Hele, a Matěj tady rozepisuje, kolik stálo to auto, takže to můžete vidět přesně, tak si přečtěte, kolik to Matěje stálo. Pokračujeme dál, ty jsi říkal na sněhu nejlepší, já ještě k tomu s prominutím dodám k té jízdě. Já vlastně jsem podobný pocit, tak který jsem zažíval u Evo 9, jsem zažil u nového Yarisu GR, když jsem testoval ten prototyp. To fungovalo tak samozřejmě, že my jsme jezdili na Estorilu, na okruhu závodním, kde se jezdila kdysi dávno Formule 1 mimochodem, a tam vlastně byla rovinka, která mírně padala dolů, a pak byla ostrá pravá, opravdu jakoby vracá. Jasně. Bylo to na mokru, protože tam lilo zrovna ten den, co jsem tam přijel. A tak přesně fungovala ta 9, že jsme... Bylo to něco přes dvě kila na brzdy a ty si dobrzdil sem, takhle si zatočil tím volantem a to auto se začalo stáčet komplet jako do smyku. Ale ne do předáče, ale do toho přesně, jasně, do kdy to auto zatáčí všema, do zatáčivého smyku takového. A takhle přesně fungovalo to Evo. Na první milimetr pohnutí volantu
A přesně takhle se začalo stáčet. To byl ten největší rozdíl proti Subaru a tohle to opravdu na Evu fungovalo úplně precizně. Je to tak, já právě jsem s tím jezdil třeba i právě na sněhu a to auto má takovou lehkost, ovladatelnost a člověk na brzdách zatočí a to auto vždycky zatočí, není to nikdy nedotáčivé, je to až neuvěřitelné, jak se vždycky tím zadkem stočí do té zatáčky ano. A natočí tam ten předek, aby to všechno fungovalo. U nás je totiž většina variant EVA, jsou to GSR, což znamená, že to auto má aktivní mezinápravový diferenciál a vektorovací zadní diferenciál, to AIC, což je přesně to, co... Yaw Control. Ano, Yaw Control, Active Yaw Control. Dokonce od Evo 8 se to jmenuje Super AIC, tedy Super... Ještě jsem tě chtěl vyzkoušet, víš, co znamená značka GSR? Já to mám, já to vím. Nevím, povídej. Gentleman Sport Racing. Fakt jo? Hmm. No, dobrý, hezky. No tak většina těch aut právě je v téhle variantě GSR. Já jsem si to vymyslel, samozřejmě. Já ti to věřím, ale... To mi nemůžeš dělat, já ti to věřím. A to znamená, že má ty aktivní diferenciály uprostřed a vzadu. Jsou ovládané hydraulicky, což jak potom se dozvíme, tak je to i trošku jako drobný neduch. Ale jednoduše to funguje fantasticky. Další stovka. Nick Graubner. Díky Niku, zdravíme tě. Graubner. Ano, to je Nika znám. Díky moc, jasně. Mně to příjmení, co říká Graubnerova vila? Ne, to jsem asi... Ne, to jsi asi někde mimo. Ale díky Niku, vážíme si toho. A... Abych to dopověděl, mají ty aktivní diferenciály, ale existují varianty RS, které mají mechanické lamelové diferenciály vepředu, vzadu. Zase některé, odlehčená varianta, že jo? Můžeme odlehčená říct? Varianta, na rally připravená. Některé RSa můžou mít i aktivní mezinápravu, ale na tu rally se používaly spíše ty s pasivní čtyřkolkou a dokonce existují RSa i ve výbavě. Takže to auto nemuselo vždycky vypadat oholené na plecháčích, ale mohlo mít klasickou výbavu. Jo, takže to všechno je možné. A bacha na Ameriky, americké varianty na tom mohou být jinak. Často mají horší diferenciály, třeba vepředu otevřený, vzadu nějaký pasivní. Nemusí mít to ACD, to nastavování toho mezinápravového diferenciálu. Takže Amerika nemusí být vždycky výhra, respektive u toho EVA většinou není výhra. Není výhra. Já si dovolím, Ondro, takovou suvku, když už si mluvil o té americké verzi. No ne, protože vždycky mě ta americká verze u většiny těch jakoby pure modelů byla vlastně horší. Například ano. Carrera 964 RS Amerika. Jasně, máš pravdu, to bylo úplně co jiného než evropská 964 RS. Stojí třeba o 100 000 euro míň. Tak, jo. Je to tak, většinou ty americké varianty nejsou úplně ono. Tak. Takže pojďme na to, na co si dávat pozor u EVA 7 až 9. Počkej, ještě ti do toho skočím. Dej nějaký svůj zážitek. No, teď jsem jenom chtěl říct, že jsem chtěl okomentovat opět tu zkratku RS. Mm-hmm. A tady si myslím, že mám pravdu, že to je zkratka Rally Sport. Myslím si, že určitě. Že jo? 100%. Vždyť je to homologační auto, jakoby na rally de facto. Tak to jsem rád. Nechám to na tebe, ty seš, co se týče... Já jsem o tom teďka psal nedávno do Fastru. Za prvý si o tom psal, jsi v tomto zkušenější. Máš většinu kamarádů, který mají Lancer Evolution. Ano. Já ne. Ty ne, to nevadí. Já ti řeknu, na co si dávat bacha. Takže, za prvé, odchází ta hydraulická pumpa, která ovládá ty diferenciály. Poznáte to tak, že se rozsvítí všechny tři diody nastavování mezinápravového diferenciálu. Kubo, můžu tě jenom poprosit, jestli přepneš fotku na ty tři diody právě. Jo, já jsem... Ještě dál, na interiér. Tohle, Ondro, zatím jim mezi tím vysvětli, proč... To je devítka. Proč... Vidíš, tady máš diody. Proč jsme v Čechách mistři v tom z osmiček dělat devítky? Proč? Protože lidem se osmička nějak nelíbila, popravdě. Zadní světla čirá, takový tuning, víš, nevím proč, ale tak většinou, když to někdo rozbil, tak to předělal na devítku. No, tak, to je asi ono. Takže odchází hydraulická pumpa, její nastavení travel, gravel, snow je právě na tom o tvom otáčkoměru a když ty diody svítí všechny tři zároveň, tak to znamená buď, že tam máš málo toho hydraulického oleje, nebo se ti ta pumpa celá pokazila. A nebo? Vidíš, moje první zkušenost, protože mým kamarádem a Honze Šustáček. Díky moc za stovku, Honzo, díky. Honziku, děkujeme, skvělý, děkujeme za podporu. Mám kamaráda vlastně jednoho. Ano. A jich moc nemám, ale Karel Kupec.
Rally jezdec, má Evo 9 a teď má tenhle ten problém, že mu rozsvítil všechny tři diody, ještě mu tam někdo psal, ano. Dokonce Honza Kundlák, slovenský rally jezdec, že to může být také tím, že mu prasknul kroužek na ABS. Jasně, může to být určitě i tím. Jo. Tam těch příčin je víc, nejhorší příčina je to, že máš celou pumpu špatnou, to pak stojí desítky tisíc korun. Ano. Jdeme dál, u 6 kvaltů padá 4. Jakože ti tam sama padá. No, ona pak už tam úplně právě nepadá, víš. Protože když se podíváš pak na ty rozebraná kolečka, tak to čtvrté je takové slabý. Slaboučké a ty ostatní jsou jako pořádně masivní, silné. Ale dá se to řešit právě tím, že už jsou vyrobené kity na to, že tam dáš silnější kolečko. Jinak samozřejmě v Čechách existuje česká firma, která se zabývala převodovkama a zabývá převodovkama na tu transmisi Evolutionu, takže si myslím, že se to dá řešit. A dokonce, když by si chtěl investovat, můžeš mít i od nich sekvenci dokonce. Tak. Nechci říkat firmu, neděláme tady komerc. No ne, neděláme komerci. Ale jmenovala se jedním názvem, pak se to změnilo, teď se jmenuje dalším názvem. Ano, jak tady píše Ondřej Sipoš, Evo 1 pětikvalt, ten pětikvalt je opravdu lepší v té výdrži, o tom žádná. Šestka sice má hezky ty převody, že se s tím dá jezdit třeba i rychle po dálnici, aniž by to člověk utočil k smrti, ale ano, pětikvalt je pětikvalt. Jdeme dál. Hlavním problémem Eva, jako u většiny těchto aut, což je trošku paradox, všechna skvělá auta na sníh většinou mívají problém s korozí a Evo na tom není jinak. Ano. To je jako paradox, že jo? Francouzi, kteří mají skvělé antikorozní úpravy karoserií, tak ti nevydobí Evo, že jo? Proč? No. To je to nepochopíš zvláštní. To, jo? Tak prostě všechna tahle auta trpí na korozi. Ty, o kterých jsme vlastně tady mluvili víceméně. Ano. To je bomba. Takže to je klasika. Díly, už jsem mluvil o dílech, ty jsou extrémně drahý. Díly jsou extrémně drahý na Evo a už se i blbě zhání. Ne, tak už i na tyhle 7 až 9 je problém se na některý díl. No, ale řekni takovou příhodu s křídlem na 6, že? No, křídlo na 6 většinou stojí okolo 100 000 korun. A proto některý jezdí bez křídla. Přesně tak. Další. Častým zabijákem těchto aut jsou neodborné úpravy. To víme, to je klasika. Pak taky počítejte s tím, že motor sice je dost spolehlivý u Eva, ale pokud je naladěný na 400 koní a jezdí takhle 180 000 km, tak logicky to nevydrží. Prostě jako nevydrží na věky. Jo? Ale když tomu dáváte a takhle, tak prostě může lehnout. Nový motor, problém sehnat. Bacha na to. Pokud nechceš samozřejmě nějaký Yeti, kdo ví v jakém stavu. Samozřejmě je plno aut slepených po nehodě. Je dobré, když to auto má třeba ližinu ze spodu, protože u Eva je dole olejový filtr, takže když třeba někde zaletíš do sněhu nebo někde katneš nějakou zatáčku, tak ho můžeš ustřelit. Což nechceš, protože se ti zadře motor. Že? Tak je, zase jsme zpátky k tomu, když si někdo řekne, že s tím bude chtít určitě lítat a bavit se s ním, tak tohle je základ, který bych dělal, vlastně ochrana spodní části toho auta. Musíme opět se podívat do chatu, protože Tommy Silverman nám daroval 200 korun. Díky moc, Tommy, vážíme si toho. Díky moc. Tommy Silverman? Ano. Mě to zarazilo, abych chtěl vidět vždycky, co to je za lidi, jako. Nebo co mají za auta třeba. Ale to mě těší. Jo, chtěli bychom je poznat vlastně. Ano, chtěli bychom je poznat, když do nás investují peníze. Tak. Takže jsme takový, jako se za náma někdy stavte. Začínám si, Ondro, dneska připadat jako takový Bitcoin. Jakože teď lezem nahoru a pak rychle padnem dolů. No, padnem okay. Potom. Dobře, může se to stát. Tak. No a je tam to opotřebení z ostrého nasazení auta, to je u Eva klasika. Ta auta jsou prostě využívaná ještě víc než STIčka k tomu, aby se s nima prasil. Obávám se, že tady by měl člověk ještě jako preciznější vybírat, že bude málo který Evo, který nejezdilo jako rychle na sněhu. Tak. Jo, protože já párkrát vidím, jako nebyla to závodnička, nebyl to tréninkáč, ale nevěřím, vidíš tam tu jako hydraulickou ručku třeba udělanou, ano. Další poznávací znamení, takhle to auto s hydraulickou ručkou rozhodně nejezdilo pijánku. Tam je jasně daný, že většina F prostě jezdila naplno, ať už v zimě nebo v létě, prostě ty lidi to používali opravdu na maximum.
Ale nevadí, protože když člověk jakoby, to servisuje. To za prvý servisuje, anebo je na to připraven, dokáže třeba domluvit dobrou cenu, tak do toho investuješ prostě. Ty můžeš ty věci udělat. Jo? Když si koupíš auto, já to stejně doporučuji většinu těch věcí udělat. Ty, jak jsi mluvil o tom, když někdo koupí jetý motor, stejně na něm doporučuji, aby ho celý rozebral, udělal od znova, protože nikdy nevíš, v jakým to auto je stavu. Jo? Souhlas. Jasně. Zase odvést k odborníkovi. A jinak, co se týče, často lidi trošku neví technicky, jak se liší jednotlivá ta EVA v zásadních věcech. Takže dejme tomu, že třeba od čtverky EVA, od EVO 4, máš vzadu AIC, tedy to vektorování točivého momentu, kde to dokáže poslat víc na vnější kolo a díky tomu to auto líp zatáčí, líp se to stočí do zatáčky. Potom od sedmičky je tam ACD, tedy ten mezinápravový diferenciál, ty tři diody, o kterých jsme se už bavili. Od osmičky je vzadu diferenciál Super AIC, který funguje rychlejš než to dřívější AIC. A devítka má motor s časováním ventilů MIVEC, což je tohle, tohle je devítka. Tak ta má už MIVEC časování ventilů, takže opravdu ta evoluce tam pořád nějaká je, proto se to auto jmenuje Evolution, protože nejde říct, že jakoby technicky by to starší bylo třeba lepší než to novější. Naopak to je technicky se inovovalo víc než designově, když máme třeba rozhodně 8, 9 nebo 5, 6 že jo, a tak dále, tak dále. A můžeš vlastně doříct to, čím jsme začínali, Ondro, to znamená, že potom vlastně MIVEC měla desítka, tam se dotáhly ještě nějaké další ty věci, které předchozí neměly, plus tam byla ta dvouspojková převodovka, kterou určitě nedoporučujeme. No a tak už můžeme přejít jenom k tomu, že cena F dnes je od nějakého 500 000 za takový hodně strápený kousek. No, koukal jsem, že tak jako střed je někde 600-700 tisíc. Za 700 si myslím, že se dá sehnat už docela slušné Evo, ale vždycky počítejte s tím, já to vím od svých kamarádů, kteří koupili v posledních letech, třeba 5 mých kamarádů si za poslední 3 roky koupilo Evo. Všichni do jednoho, do třeba půl roku nebo do roku, do toho museli nasázet třeba nějakých 200 tisíc vždycky. Ať už koupili jakkoliv, jako staré, drahé nebo cokoliv, ta rezerva finanční je tam prostě nutná. S tím počítejte, Evo je drahé auto na provoz. Ale velmi. Já můžu říct, že my máme jednoho kamaráda, který jezdí k nám na race day akce. Mm-hmm. Ivo se jmenuje, má červenou Evo 9. Taky do ní investoval docela dost peněz, ale od té doby on to používá dokonce jako každodenní auto. Mm-hmm. A potom s ním jezdí na všechny možné akce, včetně naší, i na sníh do Švédska a tak dále. A od té doby, co do ní investoval peníze, tak říkal, že jezdí a je maximálně spokojený. To je super. No. A to auto opravdu je unikátní v tím, jak jezdí. Takže já to naprosto chápu, že lidi do těch F investují, protože za mě jako moc takových aut prostě není. Jo? A co se týče nějakého našeho doporučení, tak určitě. Hledat auto bez koroze, zásadní věc. Ideálně sériové, protože tam nikdo nemohl zničit žádné, jako zkazit žádné úpravy a je lepší koupit sériové auto a pak nechat udělat třeba drobné úpravy, namapovat řídící jednotku, dát tam tu ližinu pod motor nebo třeba i nějaký o něco lepší podvozek, byť to není úplně nutnost, tak je lepší si to udělat sám z toho sériového auta, než už koupit něco, co někdo upravoval a ty nikdy nevíš jak. Dokonce je tady zase, myslím si, že i na výběr firm, které se věnují elektronice, diferenciálům, nastavení, ale není problém, Ondra mi to potvrdí, přejet lehce hranice do Polska, tam jsou také specialisti. Tam jsou často velmi dobří specialisti, byť Polsko u nás nemá. Jasně, ale jezdí tam většina i těch českých lidí, kteří se starají o EVA, tak jezdí do toho Polska. Myslím, že ta firma se jmenuje 4 Turbo. Ano, Turbo. A tam prostě řeší elektroniku, řídící jednotku a mapování. Tam dělá motoru. Člověk, mimochodem, všechno to mapuje člověk, který dělá pro Hyundai VRCčka. Takže to opravdu není žádný jako hlupák. Tak. Svatým grálem u EVA je varianta RS, tedy ty mechanické diferenciály, auto dělané jako stroj, ze kterého si můžeš postavit rallyové auto, protože z jiného EVA takže to nešlo. Podobně jako z Pexy u toho Přesně Subaru. Tak, z jiného auta to nešlo, prostě nemohl si stavět rallyové EVO z běžného GSR-a. Těch aut je málo, jsou velmi drahá, proto EVA můžou stát klidně 1,2 i víc milionu korun a málujete kousky i běžných GSR-ek už dneska stojí k milionu. Většina těch RSek, Ondro, popravdě by měla být závodních.
Je to tak, ano, tomu to bylo jako určené, na značkách. Přesně tak, ale právě o to je to hezčí, že když náhodou najdeš nějaké takové auto, tak je to nejblíž k tomu rallyovému autu. Tak. To je jednoduché. Ano. Můžeme přeskočit na další auto. Řekl bych, že velká legenda. Můžeme jít dál. Je ale to náš už... kamarád to má vlastně. Ano, je to už auto, tam... které vlastně není úplně na aktuální... Že bys to drtil jako drcení všude. Na sněhu a na okreskách. Byť k tomu ještě takových 10-15 let zpátky docházelo a ti lidi to ještě opravdu používali jako auto na sportovní svezení. Dneska už tomu tak moc není. Je to dané hlavně vzácností toho auta, cenou, která vyšplhala nahoru a v neposlední řadě i chybějícími náhradními díly. Přesně. Samozřejmě. Navíc je otázka, jakou máš taky variantu, od toho se ta cena velmi liší taky. Můžeš mít vlastně tuhletu HF4 VD, potom integrálku, potom tu širokou Evo 1, Evo 2 a no. Musím tě přerušit, máme nového člena, Honzu Šustáčka. Ty Honza nás Honza nám dneska zásobuje. Děkujeme. A ještě odebral členství. Skvělý, Honzo, děkujeme. Ještě tady máme zajímavé dotazy, které musíme k tomu Evu ještě zodpovědět. Ondřej si pověděl, že jsem zapomněl na Evo 6 Tommy McKinnon. Nezapomněl, Tommy McKinnon je určitě legendární edice Eva 6. Často považované za to nejlepší Evo, protože kombinuje lehkost Evo 6-ky s nějakýma úpravama do více sportovního zaměření. Bylo to předtím, než přišla právě ta sedmička. Dokonce existuje Evo 6 Tommy McKinnon i jako varianta RS právě, což je úplně nejvíc, mě, nejvíc no. ze všech F. Takže ne, nezapomněl, víme o něm, ale je to auto, které my jsme se těm starším Evům záměrně trošku nevěnovali, protože dneska už... To je skoro jak 22B, ne? Už, kdybychom takhle měli probírat všechny Eva, tak tady jsme hodně prvý, dlouho. No. Takže jsme se právě zaměřili na 7 až 9. Ondro, a další, počkej, jenom no. jednoduchá otázka, co Evo MR? To je Marek Rybníček, Evo, ne? Evo ne, ne, ne. Já pokud mě paměť neklame, tak... To je special edice. Ne, to bylo FQ. FQ jsou pro Británii. To bylo FQ MR. MR je jakoby edice s podle mě s lepší výbavou. Já si myslím, a existuje dokonce varianta MRRS, kterou má můj kamarád, a to je varianta právě RSO, ale vybavené. Aha, takže podobně jako to STčko. Ano, já jsem si to teďka spletl s FQčkem, což byly ty to edice pro Británii. Ano, přesně, tam dokonce tak. existovala jedna varianta, která měla 450 koní, takže to bylo vlastně silnější auto, než je dneska ten Mercedes A45S, ale byla to edice 40 kusů, které upravoval tamní importér, takže se to nedá úplně považovat za sériové auto. Mimochodem, Angláni měli vždycky výhodu, protože se tam dost často dostalo pár kusů z té japonské nebo asijské speciální edice, že Ondro? Je to tak, ano. No. Tam se to dostávalo k Anglánům a tady ještě Marcel Počkej. Pohádka no. se nás ptá, jestli tady s Warburgem špatně. Samozřejmě, že ne, my máme rádi všechna auta, ale dneska se úplně bavíme o trošku jiných autech, o autech s pohonem všech kol, ale to nevadí, klidně tady může s náma být i s Warburgem. Ne, tak Marceli, máme rádi každýho, přesně kdo tam. Má nějaký auto, je nadšenec, takže 100%. Já jsem chtěl ještě Honzo, tady teda Ondro odpovědět Honzovi ano. Zahrádkovi. Povídám. Protože to je možná věc, se kterou bych dokázal poradit. Kluci, potřeboval bych pro kamaráda radu, má starší Q742, auto se neustále záhadně vybíjí. Mimochodem, Ondro, jestli víš, to jsem nedávno řešil. Já se svým 10-válcovým Tuaregem, to znamená Honzo, jestli tě můžu poprosit, pošli mi na e-mailovou adresu redakce@autokult.cz mail na sebe a já tě propojím s mým mechanikem, protože ten tuhle závadu vyřešil u mého 10-válcového Tuaregu. Možná to bude to podobné, jako jsem měl já. Tak, můžeme pokračovat dál, tady navázat. Hele! Babylon. Petr, děkujeme Petře. Hele, a rovnou píše, a rovnou to můžeme vzít, Petr nám píše, příště téma auto do 50 tisíc pro srandu a vyblbnutí. Proč Petře, ne? Petře, trošku tě potěšíme, protože tomu se částečně budeme vlastně věnovat i dneska, ještě na konci všech těch čtyřkolek, přijdou ty levné. Ano. Levná sranda. Takže neboj, když tady s náma ještě vydržíš, tak dneska to taky ještě bude. No, ano, ale tohle je zrovna téma, my jsme chtěli, Petře, rozebírat vlastně jakoby první auto vůbec, co si máte koupit a to takový to auto z těch levnějších. Můžeme dát třeba 100 tisíc, aby to trošku bylo širší, ale zajímavý nápad do příštího liveu, že jsem od režie dostal informaci, že
mám koukat do mobilu, že tam mám pár dotazů. Máš tam pár dotazů? Takže dobře. Ty jeď Lanči Deltu, já se tady podívám a připojím se následně k tobě. Jo? Delta Integrale je jednoduše legenda. Tady máme tu původní, tohle ještě HF-ko, tohle vlastně jsme tady vybrali, že to ještě není ani Integrale. Dobře, no, to jasně, se nám tady trošku připletlo. Ale to nevadí. To nevadí. Ona totiž existovala Delta jako Integrale i v té užší osmiventilové variantě, to je ta původní verze, která ale bodovala na rally a právě z ní se potom vyvinuly ty široké varianty Evo 1, Evo 2, které jsou ikoničtější, lidé znají víc, mají 16-ventilový motor, ale vypadají krásně, ale je nutno říct, že právě ty největší úspěchy zaznamenal ten prapůvodní osmiventil. Tak jenom ti do toho skočím, protože ta informace byla, aby jsme vysvětlili, jak se posílají ty finance. Řekněte, že se to posílá kliknutím na ikonku dolaru. Vidíš tam, jo, už ji tady vidím. Dole pod chatem je ikonka dolaru a pak kliknout na super chat. A asi si vyberete, kolik chcete poslat peněz a je to vyřešené. Já to dělat nebudu, žádné peníze nemám. Tonda Huska nám píše, že nejlepší auto na blbnutí je to, které má dobrého řidiče, to samozřejmě částečně vždycky pravda. A Petr Dufek, které je tady lepší, Evo nebo STI na zábavu? To jsme říkali, Kuba to vysvětloval, STIčko není tak intuitivní, tak snadno ovladatelné, nestáčí se tak snadno z otáčky, ale musíte s ním víc pracovat a teď záleží na tom, co vás víc baví. Ano. Jestli větší odvaha. Ta větší odvaha a větší práce nasazení. A víc to tam větší nasazení. A nebo preciznost. A nebo to, na preciznost toho Eva s tím božím řízením, které Evo má. Takže to je asi to hlavní. Tak a já teď nevím, kde jsi skončil, Ondro. Já jsem ještě v podstatě tu Integrálu ani pořádně nezačal. Integrála je auto, které na zábavu na sníh vlastně nebylo nikdy úplně zas tak skvělé. To asi potvrdí každý, kdo s tím kdy jezdil. Je to takový ten malinký čtvereček, to auto. Ty jsi mi říkal, že to italský favorit, jo? Oturbený favorit, no, se tomu taky občas přezdívá. Ale je to auto z Geny Rally, které dřív lidé používali právě na ježdění na sněhu. Mimochodem teda, když už jsme u toho. Ano, máme tady, tak tady máme nějaké video byť závodního auta. Mimochodem, já jsem, Ondro, měl možnost s Evo jedničkou jezdit. Mm-hmm. On tam ani není třeba ideální posas, ale to v těch 90-kových autech nikdy nebylo. Mm-hmm. Nicméně to auto je neskutečně sexy, když je ho super, vidíš zvenku. Nádherné. Má i úžasný interiér, ale já jsem s tím samozřejmě měl možnost jezdit, když jsme natáčeli pro náš pořad, tak jsem s tím jezdil vlastně na asfaltu suchým, lehce usmrkaným. Velmi náročný to poslat do smyku. Protože to auto hodně jede po předních kolech, ono má taky motor před tou přední nápravou. Jasně. Ale a mě obrovsky překvapilo, jak to bylo kultivované. Mně to přišlo jako vlastně normální... Pohodlný auto. Ano, normální pohodlný hatchback. Zajímavý, no. Zajímavý. To je poznatek z řízení běžný. Tak. Tak. Já bych teďka přišel k tomu, že v dnešní době už ta auta lidé moc netrápí, protože ta hodnota toho auta roste. Mimochodem, pokud chcete nějakou slušnou integrálu, tak minimálně si na to připravte 750 000 korun za ty nejobyčejnější varianty a potom třeba ty nejeté, respektive třeba málo jeté Evo 2 můžou stát až 10 milionů, což už je prostě nepředstavitelná hodnota, no to jo. Na takové auto, se kterým lidé blbli. Ale reálně myslím si, že nějaké Evo varianty, aspoň ty 2 miliony už dneska stojí. Hmm. Takže je to dost drahé auto. Klasické jejich problémy. Koroze. Jo. To tady zmiňujeme vlastně pořád. Je to takový evergreen. To auto, i když vypadá hezky, tak může mít sežrané prahy zevnitř. Další místa, která je potřeba kontrolovat, jsou pod oknem, za koly a v místech nástavců blatníků. Rozvody se u toho auta dělají co 50 000 km a je dobré je udělat hned po koupě, protože člověk nikdy neví. Trpí na tom autě zadní stabilizátor a je vždycky lepší auto v sériovém stavu, protože ty úpravy, jak to tak bývá, nejsou dobré. Pokud to není nějaké auto, které upravoval sám Mickey Biasion a bylo to jeho vlastní auto, tak radši si to vždycky kupte v sériovém stavu. Pak se taky rozlepuje přední okno a tvoří se tam bublinky, takže když na autě není originální čelní sklo, tak to neznamená, že bylo třeba bourané, ale může to právě znamenat jenom to, že to někdo vyměnil kvůli tomu, že se to rozlepovalo.
a samozřejmě je potřeba vyhnout se nějakým amatérským reliovým vozům a časté jsou také úniky oleje u těch 16 ventilových variant. Tohle mimochodem to mi napsal člověk, který tyhle auta provozuje a má je, takže ještě jednou díky za nějaké informace k tomu dnešnímu liveu. No a jaké je naše doporučení? Hele, v tomhle... To je těžké, že? Za mě je to těžký, protože už to má vlastně vůni toho veterána. Mm-hmm. Už je to spíš taková srdcovka, kterou bych si koupil, protože jsem třeba nadšenec do Lancia Delta Integrale, pokud nemáš takovouhle reliovou verzi a chceš si užívat. Ale za mě Ondro, určitě zase, jako to Subaru, chce to nasazení. Nejede to samozřejmě dveřma napřed. Ne, no. Ale za mě určitě třeba Evo jednička. Mně se líbí prostě už ty široký boky, 16 ventil, křídlíko, ano. Tohleto bych samozřejmě volil já. A jenom záleží, kam se trefíš, protože on ten rozptyl je opravdu velký. Nicméně dá se říct, klidně mě oprav, ale Evo jednička, co já jsem, mám tak prozkoumaný, od nějakých 50 000 euro do 100 tisíc se dá pořídit s nějakým tím normálním nájezdem. Pak je samozřejmě už jsou ty edice, jako Final, ta Gelia... Dealer Edition je, Martini 5, že jo, a tak dále, těch edic je tam strašně moc. Giallo Ginestra. Ano, tato. Žlutá varianta. Ano, a tam ty ceny prostě opravdu lezou do úplně astronomických výšin. No, totiž některých těch variant bylo třeba v jednotek kusů. No jasně. Takže to dneska, když to sežne, ano, tak to dneska seženeš, tak to je něco neskutečného, že ty Evo 2 v některých těch verzích bylo opravdu tak málo těch aut, že to je masakr. Nedávno jsem koukal zrovna na tu Martini 5 edici. Aha. A ta vycházela si 120 000 euro už. Tak, jdeme na další auto, nebo máš dotazy? Ne, další. Máme tam Luboše Rožníčka a jeho 100 korun. Díky moc, Luboši. A je k tomu i dotaz. Když potřebuji odvést rodinuku, lednici a i si sám užít řízení, mám koupit Levorga anebo co jiného? To je zajímavý Levorg dotaz. Není vůbec špatný, ale podle mě se tam nevejde lednice. Za mě teda. Je to možné. Každopádně nová generace, já doufám, že přijde do České republiky, protože to bude překvapivě za mě velký konkurent oktávky. Tam by měl být kufr až 630 litrů. My když jsme u těch aut, trošku se bavíme o těch aut na sněhu, tak já musím říct, že mě třeba velmi baví, jak jezdí i takový Golf R variant, což ano. Je taky zajímavá verze, když člověk potřebuje odvést 100%. Celou rodinu. A zároveň si třeba trošku zablbnout a užít. Jo, je to takový to svížný praktický auto. A přitom na sněhu vím, že to funguje hezky, hezky. Jeden náš tenář a náš známý to auto má, než si teda teďka kupuje Yarise GR. A ten s tím lítá moc hezky. Mně se ještě u Subaru, když se budeme bavit, samozřejmě tady řešíte nové auto, ale třeba Ondro, mně se strašně líbil Outback, zase je to z té doby, kdy si řekl, kdy byla ta impreza Hawk, tak ty úzký do špičky světla, tenhle ten Outback se mi strašně líbil. Velmi dobře jezdil, byl velmi praktický, velký zavazadlový prostor, byla to zábava řídit. Ale Levorg jako za mě určitě. Napadlo jedno auto, Kubo. No. Legacy Spec B kombi s manuálem. Legacy Spec B. To byl ten 3 litr ale sedan, ostrý. I kombík. Nebo to dělali i v kombíku? I kombíku to dělali. No. To se dá koupit, to je 3 litr, že jo, vždycky, a dá se to koupit i s manuálem. A to je třeba taky sranda auto. Byť samozřejmě chápu, že Levorg je novější. Ano. Takže je to spolehlivější, novější volba. Jasně. Že jo? Ale určitě Levorg, mně osobně se líbil strašně pod voskem. Podvozek Levorg 1.6 turbo, dobrý, samozřejmě CVTčko a na to jsme si zvykli, to už nemá cenu kritizovat. Nicméně podvozkově to zvládlo fakt neskutečné věci a těším se na tu novou generaci. Postupujeme dál, Ondro? Pojďme na to další auto, které už bude jedno z těch posledních, těch opravdu ikonických, než měl přejdeme k těm levnějším modelům. Měl jsem štěstí s tím jezdit. Tak nám můžeš rovnou říct tvoje dojmy. No, jak ti to řeknu? Jak bych ti to řekl? Já u těch ikon z 90, těch homologačních, kdy mám obrovský problém, že jsem to měl přesně tak špatně, že jsem sledoval nejdřív ty videa, těch áčkových reliových variant. Jak to tam lítá neskutečně. Ano, přesně tak, že plameny, tenhle ten Escort s ALS byl jako neskutečný. Úplně pro mě nejvíc Escort Cosworth VRC, ta poslední edice, než přišel vlastně Focus VRC. A pak si do toho sedneš a u Lancie prostě jsem říkal, to je pohodlný hatchback.
Aha. Dostat to do smyku je neskutečný vypětí sil, byť se mi to povedlo. Jasně. A tohle to samý. Ty vůbec nemáš, no jasně, ty vůbec nemáš dojem, že by to v té sériové variantě mělo někde jezdit podobně jako to rallyové auto. A tohle to ještě snad míň. Jako ono to bylo impozantní, výbušný, ten motor je skvělej, mm-hmm. ale prostě není to auto, který by si honil bokem jako třeba Evo 7, Evo 6 a podobný. Přišlo mi tyhle ty auta, ať už Escort nebo Lancia, strašně komfortní a spíš takový jako na běžný ježdění. K tomuhle autu je potřeba říci, že původní homologační série 2500 kusů měla to velké turbo ještě z RS 200 a to mělo obrovskou prodlevu, takže tam to vždycky jako si čekal, než to fakt zabralo a rozletělo se to. Ale později už dali tu početnější sérii těch aut, kdy tam bylo to menší turbo, které bylo použitelnější, to auto bylo i o něco rychlejší, co se týče nějakého zrychlení z 0 na 100. A dokonce ke konci výroby šlo tohle auto koupit i bez toho to naprosto ikonického zadního křídla. Ale to mně se líbí, člověče. Jo, to vypadá to působí jako takový sleeper. Ano, designer Frank Stevenson, tak on samozřejmě tohle udělal z toho tu dominantní část ano. toho Escortu. Ale si to ještě ukážem, že? Tak, ale ve výsledku, když to tam nebylo, tak dneska je to takový svalnatý sleeper, protože ano. to tady i vidíš, jak to má vytažené blatníky, zvýšené to víko kufru. Ducktail takový udělaný. Za mě, krásné auto a na to, když se vezmeš, jak obyčejný je obyčejný, jako běžný Escort, jak je to obyčejné auto. Ano, ano. A co z toho dokázali udělat? Tak já teda smekám, protože tohle je něco úplně jiného. A to v té době muselo být zjevení. Hele, mně se tenhle Escort strašně líbil. Já měl to štěstí, že jsem řídil i Escorta RS 2000. Dokonce jsem s ním závodil do vrchu. To bylo moje první auto, kdy jsem začal závodit do vrchu. A měl jsem pak možnost řídit i tohleto. Je to úplně rozdílný typ auta, RS 2000 a Escort RS Cosworth, ale za mě podobně jako ta Lancia, když k tomu přicházíš a vidíš to stát, tak se ti rozklepou kolena. To je neskutečný to auto, jak ho dokázali udělat. Krásný sedačky Recaro vevnitř. Tak, krásný interiér. Všechno. Pěkný interiér. Hmm. Jenom jsem prostě, ale ono to je jenom možná tím očekáváním. Jenom jsem čekal trošku víc jako agrese, živočišnosti, napětí a ono to tam tolik není. Chápu. A díky tomu, ale možná, že já jsem jezdil z těch prvních variant, protože byla obrovská prodleva turbo, to znamená, že se na to zvykneš v té zatáčce, že vlastně a ono se to rozjede za tu zatáčkou, tak samozřejmě můj dojem takovej, no. Jo, ono je zajímavé, že to auto vlastně používalo zkrácenou platformu Sierra Cosworth, takže to je něco úplně jiného než běžný Escort. Je tam motor podél, pohon primárně zadních kol, respektive více točivého momentu jde na zadní kola než na přední, takže to auto má úplně jinou koncepci než běžný Escort, což je super a to z něho dělalo lepší rozložení hmotnosti. Lepší rozložení hmotnosti a dělalo to z něho taky trošku zajímavě jezdící auto než třeba ta RS 2000 nebo Delta Integrale, ano, chtěl říct, ano. která byla jo, právě jo, ano, s tím všechno vepředu de facto ano. a bylo to auto spíš na nějakou rychlost, než na nějaké rozevláté smyky. No. Nejvzácnější varianta Escortu Cosworth je Monte Carlo. Těch se vyrobilo 200 kusů, 130 levostranných, 70 pravostranných. Je to auto, které dneska, jeho cena dneska stoupá ke 2 milionům korun, mm-hmm. což už taky vůbec není levné, ale on není levný ani běžný základní Cosworth, který už taky vystoupal dost vysoko a v podstatě pod nějakých 900 tisíc už to moc nikde nenajdeš. Mm-hmm. Možná bys říct, že velká výhoda, že když napíšeš do M-Sportu, tak pořád na to získáš nějaký věc. To je fajn, ano, díly se na to dají pořád získat. Je taky zajímavé, že ta auta v 90. letech, tak ona prostě třeba přišla, lidé si je koupili, jenom do toho navařili rám a hned nejezdili. Jeli rally. Ano, a hned v podstatě jeli vrcholnou kategorii, ano. vrcholnou třídu. Tak to auto de facto bylo dobře připravené, možná tam něco udělali právě třeba s výkonem, no, navařili rám. No, brzdy lepší, no. Brzdy a jeli, no. což je úžasné, že to bylo velmi jednoduché. Možná nejbližší základ tomu závodnímu autu, vůbec jako ever. Tak, nejbližší základ tomu přímo závodnímu autu. Dneska je dobré hledat ty kusy bez toho tuningu, to je jasné. Problémy můžou být úniky oleje, kouř z výfuku, to je taky jasný signál, že něco není špatně, že něco není dobře. Klasicky hrozí koroze, že jo, to jsme se dneska bavili, všechna tahle skvělá auta na sníh hrozí korozí. Stávalo se, že foukalo těsnění pod hlavou, ale to se řešilo jiným těsněním od Ford Motorsport a lepšíma šroubama hlavy.
to už má hodně aut vyřešených a je dobré taky se vyhnout nějakým autům s těma starýma alarmama, protože to tam dělalo prý velké škody zrovna u tohohle auta. Mhm. Jo, a když máš zvýšený výkon, tak to nedává ten pětistupňový manuál, ale hlavně synchrony opět, ale běžný sériový kus by měl vydržet na převodovce hodně, takže to je asi v pohodě. Tak ty jsi to říkal, že to jsme říkali vlastně, že to má minimálně společného s Escortem. A Ondro, ještě asi můžeme tady říct jako dvě varianty, ano, které mě napadají ještě jako alternativy. Jedna je taková starší, ale já jsem s ní jezdil a to je taková šedá myš, ale to mě naopak překvapilo, jak jezdila. A druhý je vlastně taky legenda, to je to Toyota Celica GT4. GT4 i myslím, že v edici VRC. Uh-huh. Ta s tím čtyřoká, s tím velkým křídlem, víceméně stejný roky, nebo konkurent tady Escortu. Cosfortu, pro mě jízdně stejný zážitek, mimochodem jsme to taky natáčeli do staré garáže, takže se to dá najít. Taky extrémně měkký to auto, neúplně tak dravý, řekl bych, z těch všech aut, Nejvíc normální. Ale jasný. To auto, který mě překvapilo. Ano. My jsme ho chvilku doma měli, vlastně neskutečná zábava. Tak to byla stará ještě hranatá 3.2.3 turbo 4x4. Sice 1.6. Jednou jsem tam taky jel. Ale to auto teda jako ten motor ve vyšších otáčkách jel jako protržená svině. To bylo zajímavé auto, no. Ano. Taky malinké, hranaté. Ten malinký hatchback, který má turbo a čtyřkolku, to je prostě super. To se mi na tom líbí, to už dneska opravdu v těchto šlepích, to je jenom ten Yaris. No, ale bude jich málo k sehnání a ta cena taky už nebude asi nejnižší úplně. A nevím, jak to bude s nájezdem a tak dále. Jo. Byl to takový, jako, řekl bych, ohrožený kus oproti těmhletěm autům, který tady představujeme. Mě by zajímalo, pokud tady máme mezi vámi někoho, kdo se více vyzná právě třeba v čelikách nebo v 3.2.3, tak nám můžete napsat do chatu nějaký svůj názor nebo respektive zkušenosti, na co si tam dávat bacha, která varianta je podle vás jako nejsportovnější, nejzajímavější, takže dejte nám vědět. Tak teď už můžeme přejít k těm levnějším autům, ano, a začneme zcela zásadní informací. To nevím, jaká je. A to je, že si Ondra po 135 letech pořídil vůz. Je pravda, že jsem si pořídil vůz primárně na zimu, nutno říci. To je on. To je Ondry vůz, tuto chvíli. Je to ta sekce těch levných čtyřkolek. Ano. A sekce levných čtyřkolek je to z toho jediného důvodu, že tohle je atmosférická impreza, která, ano, nemá to žádný velký výkon, ale je to čtyřkolka, máte tam redukci, díky které si dokážete zkrátit kvality a tím to auto trošku líp jede. Je to trošku použitelnější na tom sněhu díky tomu. Takže tohle je jeden z těch zástupců těch levných čtyřkolek, které si můžete koupit. Ondro, když to řekneš, kolik se tak dneska jako pohybujou? Dívej, já mám už 2003, tady toho, jak se říká, hóka. jak to jsme se bavili u těch estejček. Blob? Ne, bloba. Bloba máš právě, no, bloba, sorry. No, bloba, no, no. Já vidíš, nejsem ještě dobrý subarista. Tak tyhle auta se pohybují nějakých 50 až 70 tisíc, co jsem se tak díval. Ale to je vcelku fajn, jako dobrá cena. A navíc to auto furt funguje, že jo? Ano, ale můžeš si koupit i ty starší, i tu první generaci Impress a tam je to od stavu, podle toho je, co najdeš. Samozřejmě nějaká škareda zrezla v rána bude stát 25 třeba. Jasně, ale kolem těch 70 už můžeš mít relativně funkční, bezproblémové auto. Kolem 70 už se dá, ano, najít poměrně bezproblémové funkční auto. Bacha, samozřejmě klasicky na korozi. Je to Japonec, starý, to auto prostě rezne. Nejhorší jsou ty misky zadních tlumičů. Hmm. To je největší průser. Ale tohle vypadá jako v celku v dobrém stavu. Takhle na pohled, Ondra. Není to špatný stav. Je to auto po normálním člověku. Nikdo s tím jako neprasil. Byl to člověk, který to měl jako na normální každodenní ježdění. A já to od něj koupil, takže není teď to úplně teprve dostane za uši. Je to možné, takže není to v žádném špatném vyloženě stavu,
A je to teda 2 litr, abych to doplnil, 92 kW, 125 koní, ale u těch, popravdě u těch atmosférických imprez je to jedno, tam to všechno nejede prostě, to není jako, ani kdybys tam měl tu novější variantu toho právě Holka, který má 160 koní z toho 2 litru, tak to stejně taky nejede. Zeptám se tě zásadní informaci, máš už v garáži na to připravené vraníky s křemíkem? Jak vidíš, už je tam zimní setup podle těch plecháčů, na léto mám originální liťáky. A ne, už jsem na to koupil na dobrých zimních gumách, takže je tam dávat investovat. Nepotřebuju, ale kdybych neměl na to zimní gumy, tak si jdu koupit vraníky s křemíkem, to je jasné. Skvělý. Nic jiného nemůže prostě na Valašsku fungovat. Jdeme další auto, který bylo v Čechách taky docela oblíbený. Já než ti do toho skočím, než k tomu přejdeme k té Audině, tak lidi se tady ptají na jedno zajímavé auto a to je Nissan Sunny GT-R. Ty jsi s tím jezdil. Pulsar GT-R. Teď opět zase dáme takový ten klasický návod. Když zase dáte moje jméno do Google a k tomu si dáte Sunny GT-R, tak najdete můj test s tímhle autem. Taky velmi zajímavé auto, čtyřkolka Atessa, samosvorné diferenciály, respektive myslím, že v tomhle autě vzadu a mezinápravový. Je to velmi zajímavé auto právě tím, že to je hatchback, jezdilo to hodně rally, nebylo to úplně nějak extra úspěšné, protože podvozkově to chtělo trošku vychytat, to auto. Mělo to svoje drobné neduhy, ale byl tam skvělý motor SR20 DET, který je známý, spolehlivý, silný. Takže to auto za mě bylo super, má tu zajímavou kapotu s tím nasáváním, kde nahoře taky ten mezichladič, to velké křídlo vzadu, ano. Takže rozhodně extra zajímavé auto a pokud chcete se o něm něco dozvědět, tak si pusťte to moje video, které se dá určitě najít, myslím si, že na televizi Seznam.cz, ale když to dáte do Google, tak vám to vyskočí. Docela i za dobrou cenu, ne? Se dalo sehnat? Nebo... Dalo se sehnat teda, ale... za dobrou cenu, ono záleží, jestli sháníš Pulsar, což je japonská varianta, anebo originál evropské Sunny. Těch je málo, ty jsou drahé. Jo, tam už to taky stoupá někde milionů, ale ty Pulsary se dají koupit výrazně levnějiš. Tak teď se teda posuneme k tomu autu, o kterém jsem mluvil. Ano. Je to v tuhle chvíli i v Čechách oblíbené první Audi A4, generace B4, samozřejmě také bylo ve čtyřkolce. Za mě docela nadčasové auto i svým vzhledem, mě se pořád líbí. I tím interiérem, pro mě to byl takový to Audi, jak si pamatuju. Že? Tak, přesně tak, navíc je to ještě malé auto na dnešní poměry. Lehké. Relativně lehké. Byly tam zajímavé motory, mohl si tam mít buď 1.8 turbo, samozřejmě těch variantů té čtyřkolky bylo víc, ale co stojí za zmínku je právě 1.8 turbo a nebo šestiválec. To všechno tam šlo dát. Podél ještě uložené? Ano, je to samozřejmě podél, protože to je stálý pohon všech kol. A dokonce i diesely se dělaly. Takže tohle je zajímavá varianta, když chcete za málo peněz koupit si právě zajímavou čtyřkolku, která bude dobře fungovat tím, že má ten stálý pohon všech kol a taky relativně i nějaký výkon. Myslím si, že ta auta se dají pořídit od nějakých 50 do třeba 100 tisíc, že se něco dá najít. Takže to není úplně špatné. Máme informaci, že na obrázku máme B5. Máme B5 na obrázku? Já nevím. To byl Passat B5, ne? No. Tak ono se to označovalo ano, stejně jak ty Passaty v té době. Já se to schválně zkontroluji. Zkontroluj to, aby jsme neměli... Ale první generace tohle rozhodně je, ale je to B5, ano. Ano. Mají lidé pravdu, jsou chytřejší než my. Ještě, že, že vás máme, děkujeme za opravu a informaci. Ale jaký je teda rozdíl mezi B4 a B5? Ne, B5 byla první, B4 ani nebyla. Jo. Takže OK, je to A4, B5. Děkujeme za doplnění. Další, možná trošku, Ondro, netradiční čtyřkolka X-Type Jaguar. Je to trošku netradiční. Tohle bylo z Ford Mondeo, nepletu se? No, ono to mělo velmi, velmi jako vzdálený základ. Ono se tomu nadává, že to je Ford Mondeo od Jaguaru, ale není to zas tak úplně pravda, ale ano, částečně ten základ tam je. Ale tohle auto se dělalo s šestiválci, 2,5 nebo 3 litr a s pohonem všech kol je velmi často k sehnání, je to stálý pohon všech kol a je tam fajn, že máš relativně silný motor, dá se to sehnat s manuálem,
A to auto opět je to podobný styl jako ta A4. Je teda relativně malé, kompaktní a má docela slušný výkon, takže jo, a taky stojí docela dobré peníze. No, takých 60 až 100 tisíc seženeš. Tak a já chci ještě jedno auto, než přejdeme na to další, protože to mě napadlo vlastně teď, když se tady bavíme o té A4, o Jaguaru X-Type. Vlastně je to taky sedan a mně se strašně líbí. A je to Mazda 6 MPS. Dá se sehnat za 160 až 200 tisíc korun. Dá se, jo, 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 velmi zajímavé auto, rozhodně. Tam byl pořádně silný motor, 2.3 turbo, 260 koní. Dobrý myslím, podvozek, mělo. Jako. Musím jo, říct, jo, že navenek to nepůsobilo nějak agresivně, ale velmi sympatický auto, který fungoval taky se čtyřkolkou. Tak. Petr Košťál píše, že Jaguar má ukrutně drahé díly, což samozřejmě bude trošku pravda. Tony Taylor, dotaz trochu mimo, ale názor na Suzuki Swift 4x4 není to mimo. A ještě se k tomu za chvilku dostaneme. A tady náš člověk, který nám přispěl dneska dokonce dvakrát, ano, tak nám tady protlačuje jedničkovou ovci 1.8 turbo 4x4. O té jsme už mluvili, já jenom zpátky ukážu ty obrázky. Tak, myslím, že to bylo dostatečné, že jo, Ondro? Je to tak. Já bych tomu ještě jenom dodal, že jak se ten trh vyvíjí, protože třeba přelom 80. a 90., tak v podstatě skoro všechna auta ve střední třídě se dělala jako čtyřkolky. Ano. Měl si, jo, počítej se mnou, Sierra, později i Mondeo první bylo čtyřkolka, měl si Francouze všechny, 405, BXO, Renault 21, všechno ve čtyřkolce šlo sehnat. Dneska je mi přijde, že už toho tolik není. A to je trošku škoda možná. Ale hlavně si v té, když ty auta byly v té čtyřkolce, oni si nehráli na něco, co by tady jistě jezdilo nejlíp. Nevytlačovalo to ty normální verze ze silnice. Bylo tak jako doplněk, dneska třeba ano, u BMW, kdy ti řeknou, že 80% prodávají prostě X-Drive. Takhle to nikdo netlačil. Byla to prostě varianta, kterou si smohl a nemusel koupit. Asi takhle. Jo? A jenom odpovídám, o Mazdě 6 MPS jsme mluvili, velmi dobré auto, myslím si, že za slušné peníze, pořád ještě se dá někde kolem 200 tisíc sehnat, 2.3 turbo, super, se skvělým podvozkem. Na rozdíl třeba od tadyhle Jaguaru a toho Audi, přeci jenom trošku víc do sportovna. Je to víc do sportovna, rozhodně. Jdeme na to SUVčko? Nebo jdeme na jediné SUVčko, které dneska máme, protože ano, SUVčka nejsou úplně ideálním autem třeba na sníh, to si řekněme na rovinu. Ale tohle je něco jiného, protože Mitsubishi Outlander ve své první generaci se dělalo s technikou dosti podobnou jako Mitsubishi Evo. Jasně, nebylo to úplně Evo, ale ten základ čtyřkolky byl v podstatě velmi podobný a motor taky. Byl tam motor podobný tomu, co je v Evu. Tudíž on měl nějakých 200 koní nebo 205, něco takového, nic extra. Ale když přitlačíš finančně? Ale když trošku přitlačíš finančně, tak to může dopadnout docela zajímavě. Já jsem viděl, že tyhle auta se prodávají za nějakých 80-100 tisíc korun. Vím o lidech, kteří z toho dokáží dělat takové ty Evolandry, se to jmenuje. Fakt Evolander. Evolander se tomu přezdívá. Kdy v podstatě nandáš do toho ty díly z toho Eva, dáš tam motor z Eva, který tam samozřejmě legálně jde dát, protože je v podstatě úplně stejný, jasně, jenom je vevnitř jako líp udělaný, jasně, že jo. Čtyřkolku? Čtyřkolka ta tam v podstatě je, ale třeba přední diferenciál, jeho vnitřek je stejný jako myslím na Evo 4, takže tam může dát samosvor z Evo 4. Dáš tam nějaké právě samosvor dozadu a tak dále, nějaký výfuk a máš z toho auto, které může mít kolik chceš koní, záleží to, kolik do toho dáš peněz. Ale jí můžeš překvapovat. Ano, můžeš překvapovat ostatní. Evolandry jsou taková trošku zvrácenost, ale no, zajímavá věc. Vyrobí si z toho rodinný auto a já jsem si teď vzpomněl na jeden dotaz, který jsme zapomněli vlastně probrat, kdy jsme dělali Lancer Evolution. Ano. A to byl dotaz na Lancer Evo GT Wagon, což je třeba auto, jo, který já bych strašně jasně chtěl. Pro mě ideální rodinný vůz. Trošku mě mrzí, že to nešlo do Evropy, že to bylo jenom v Japonsku, ale zase lidi to sem vozejí. Dá se to koupit i myslím si, že přestavěný na levostraný. Je to podle mě extrémně cool auto. Tím, že to je delší, tak si myslím, že s tím bude na tom sněhu ještě větší zábava. Velmi, ano, velmi zajímavá věc. Evo 9 v kombíku,
Super. Líbí se mi to sériový super. Bez tuningu. Ty tuningové body, ty už jako změně, ještě ten, už to není tak pěkný. No. To je, ano, za mě jeden z nejzajímavějších kombíků všech dob, no. 100%. Tak, jdeme dál. E46. Legendární auto všech začínajících drifterů v současné době, kdy přešli z E36 na E46, protože už začínají být levnější na díly a na všechno. Ale tohle je varianta spawnem všech kol, protože 46 už se dělala spawnem všech kol, klidně tam dej video. Bylo to pouze pro ty vrcholné varianty, tedy šestiválcové. Byla to buď 325, 330i nebo 330D. Ten pohon všech kol byl řešený jako stálý pohon všech kol, nebyl to ještě X-Drive, což znamená, že tam je stálý poměr nějakých 38% dopředu a 62% dozadu. Takže skvělé nastavení. Skvělé nastavení právě i na to ježdění na sněhu, kdy ten X-Drive už ti dělá to, že ti to přehazuje mezi těma nápravama, ale tohle zůstává stále, takže je to předvídatelnější. Ano. Později právě se objevil ten X-Drive, který má ale řadu neduhů. Jo? On umí trpět na zadní diferenciál, na přední poloosy, na rozvodovku, a to jsou všechno docela drahé věci, co dneska řeší ti majitelé těch 5-10 let starých bavoráků, takže tenhle systém, vlastně ten stálý, byl docela fajn. A 46 právě s tou čtyřkolkou se dá sehnat za docela dobré peníze. Já si myslím, že už se dá sehnat někde kolem 100 až 150 tisíc. Ano, a tady Jourinek, náš dnešní sponzor tohoto videa, dá se to tak říct, tak nám píše, že nemáme zapomenout na E30-325XI, která měla samosvor a čtyřkolku, a je to pravda, to bylo taky zajímavé auto. Ještě nedávno to auto v podstatě vyhrávalo, nebo nedávno, ono to třeba 10-15 let, ale vyhrávalo takové ty známé závody ve stopě Valašské zimy třeba, ano, jezdil sám s tím právě Jirka Kalda, ano. Jirka Kalista, takže to jsou taky zajímavé auta. E46 coupé nebo E92? To je dost velké rozptylno, nevím. To je těžko říct, co komu vyhovuje. To už je tak trošku jako dost od sebe. No, já v dnešní době už možná přecházím k té 92 radši, ale 46 zase vypadá mnohem líp a je to takový ikoničtější. Mně se, já kdybych si, až prodám tu Arega, no. Tak jsem říkal, že bych si vlastně jen tak pro prdel koupil úplně klasický, obyčejný na těch 16, na těch základních litech kolech 320 nebo 325 46. Jasně. Tak jdeme na další auto, jdeme do kategorie, no, levně dražších, tohle to vlastně no, takhle, už se moc za levno nedá sehnat. Tohle už vlastně úplně levné není, pokud to chcete v dobrém stavu, protože Pandy 4x4 rostou hodně do ceny a ano, tohle se svým výkonem ani není vyloženě auto, se kterým by si užil nějakou přetáčivou zábavu na sněhu. Ale je to takový nezmar za mě. Ale je to nezmar, je to ikonické auto. V Itálii s tím pořád jezdí. V Itálii to mají třeba lidé, co mají auta za miliony desítky korun. Milionů, tak si tohle pořád nechávají v garáži, protože to je prostě ikona Alp a za mě úžasné auto. Úplně boží. Krásné. Mimochodem, ale Ondro Špatný nebyl i nástupce potom moderní. Musíme, ale máme tady Michal. Donate od Michala. Díky moc, Michale, za 222 korun. A jedeš. Díky a jedeš, moc. Náš kamarád. Právě který má, jestli to můžeme říct, Deltu Integrále. Ano, takže od něj byly ty opravdové informace a hlavně je to, já musím Michala pochválit, protože vlastně musím to ho pochválit. Ano. Musím ho pochválit za to, že to je opravdu 14 fástrů, který má vlastně od prvního vlastně do posledního čísla. A řekněme ještě jednu věc, s Michalem je rozhovor teď v posledním čísle. V současném nejnovějším Faster magazínu a myslím si, že to je docela zajímavý rozhovor s automobilovým nadšencem, který se snaží přinést něco nového na český trh, takže určitě zajímavého, právě co se týká ojetých vosů. Tak, určitě doporučujeme. Tak a přicházíme na další. Jo, ano, povídej. No, my jsme se zapomněli věnovat týhletý. Tyhle pandě, ty nový pandě, ten novější. No, nebo novější vlastně. Tam byla zajímavá jedna věc. Dával se do toho diesel 1.3, což v normální samozřejmě není žádný sportovní motor nebo něco, ale je to motor, který má dostatek točivého momentu, aby s tím autem už dokázala být zábava třeba i na nějaké delší sklouznutí. No. Nebo nahoru do kopce, nebo něco takového. Takže tohle vlastně lítalo velmi hezky, tato panda. No. Já ještě auto, který musím zmínit a strašně se mi líbilo, tak je Subaru Justy.
Tak to lidé si... nám to tady rovnou píšou do chatu a ano, je to tady Justy. Subaru Justy Turbo 4x4, tahle ta hranatá varianta. Ono se pak dělalo, mimochodem, Subaru Justy, který bylo stejný jako Suzuki Swift 4x4, jak říká Ondra to maďarský, a potom se dělalo Subaru Justy, který bylo zase stejný jako Suzuki Ignis. To byla taková ta vysoká krabička. To byla ta krabice vysoká, tak. Přesně tak. Nicméně tohle bylo takový, řekl bych, největší žihadlo, i když tam se dělají swapy u toho maďarského s motorem GTI, že jo? Tak, dává se do té čtyřkolky motor z GTIčka, protože ten Swiftu, běžný motor ze Swift, ano, Swift GTI. Aby někdo si nemyslel, že tak, tam dáš. Protože ten běžný motor, ta jedna trojka, co byla v hatchbacku, tak není moc silná. A nebo jste si mohli koupit sedana, Swifta sedana, a tam byla jedna pětka. Ta už trošku vylíbíjala. Jdeme dál ještě? No jasně, ještě tady mám tohle auto. To právě, my jsme se o tom bavili, o těch starých variantách Subaru, ať už Legacy nebo Outback. Tohle je zrovna Outback, že Ondro? Ta zvýšená varianta. Tohle je zrovna ta verze, jestli se nepletu, Ondro, kdy se dělalo to B-Tune, nebo ta ostřejší varianta s touhle maskou, s těma dle světlama. To bylo novější. To spec B bylo to novější. Takový to... s těma bezrámovým, no to má taky asi bezrámový okna. A takový ten to sportovnější kombík. No a já myslím, že i u těch zase GTB nebo tak nějak. Určitě, jo, to počkej, tam byla, jo, ano, tam byla jo, jiná verze. Tune B se jmenovala tady u téhle starý verze. Jo, to je možný, já vím, že spec B byla ta novější, tak. Tak, takže to je další varianta, která potom tam samozřejmě by mohl být, ještě bychom mohli ukazovat Subaru Forester, první generace například, velmi dobrý auto. Tam bylo X Turbo, nebo jak se to jmenuje? Turbo S byla první generace. A myslím si, že takhle by se našlo, ještě tady Ondra má napsanou Primera 4x4 Atesu. To je vzácná věc, ale Primera měla třeba vzadu samosvor, takže to bylo docela sranda na sněhu. Jezdil jsem s tím kdysi, i když těch Primer 4x4, první generace auta, je... v Evropě jak šafránu. Podle mě ani jako nenajde žádné na prodej dneska už. No. Dělá se dokonce i Primera GT ve čtyřkolce. Velmi zajímavé auto. No. Takže ono, těch aut bychom ještě asi našli více. Jo, já vlastně, vidíš, málem bych na to zapomněl, protože jsem tam nedal tu fotku. Ano. A to je, já si pamatuju na zážitek, kdy za náma, kdysi dávno, když jsme ještě natáčeli s mým bývalým slovenským kolegou, ano. Tak za náma přijel na jedno natáčení Pavel Valoušek přímo. Já jsem byl jezdec? Ano, já jsem byl úplně překvapen, protože přijel Volkswagenem Bora, ale byla to vlastně geniální verze, protože to byla Bora, která měla stejný motor, jako mívala Fabie RS, to znamená dieselový 96 kW. Byla to čtyřkolka, Pavel tam měl deaktivované ESP a to auto lítalo neskutečným způsobem bokem, samozřejmě systém 4Motion. Ano, to, sice to byl Haldex, ale to byl takový ten Haldex, co tě kopnul tak, to připojil tak ostře tu zadní nápravu, že to šlo hned bokem. Ano, přesně já tak. Já si jako to pamatuju, Pavel měl jsem to v Golfu. No, Pavel s ním jezdil jako velmi zajímavě, bylo teda hodně sněhu samozřejmě, bylo to jako to tak... Zase zajímavá varianta, nicméně třeba na tenhle motor nebo na tuhle kombinaci s tou 96 kW variantou a čtyřkoukal nalazíš, aby to měl manuál, narazíš málo kdy. Není toho moc, ano. Máme tady dotaz od Filipa Adamisina. Dobrý den, chci koupit BMW E91 325D bez X-Drive. Je to dobrá volba? Za mě ano. Je to ten snížený výkonově 3 litr. Sice 145 kW není v dnešní době nic extra, ale je to velmi spolehlivý motor a 91, myslím, že tam se to hodí a bez X-Drive s tím autem jakoby jsou zase menší problémy, takže za mě slušné. Co říkáš na auto Volvo 960, myšleno Volvo samozřejmě. Volvo taky... Volvo zajímavé, ty staré... Na to jsme zapomněli. Staré no. 960, tak ono to dělali, ty staré Volva dělali hlavně za dokolky, jako je tahle 960, určitě zajímavé auto. Potom dělali i ty čtyřkolky, které nemyslím si, že jsou nějaké jakoby extra na sníh, často to byly Haldexy nebo něco podobného, ale určitě super auta, ne, že ne. Tady Jakub Kaminský píše, že Delta je boží, ale bída je to z díly, hlavně s karosařinou, takže na nějakou kontaktní zimu to není, to je pravda, to o tom žádná, to jsme říkali na začátku hned, že ta Delta už dneska není na to ostré ježdění v zimě. Co to je kontaktní zima?
No, kontaktní zima je taková ta zima, že se kontaktuješ s tím sněhem. Třeba můžeš se kontaktovat nejen se sněhem, ale třeba se svodidlem. Jo, takhle. Nebo jo, se jasně, solí. Aha, já jsem to nechápal. To znamená, když se ti to, když ti to nevíde třeba. Tak. No, aha. Může to být i tak. Ano. Tam na to nebudu odpovídat. Karel Fichtner, dobrý, fuj. Co třeba ještě staré Audi 80 Quattro s pětiválcem. Super, za mě super. Asi jo, asi by se velmi dalo. Zajímavé. No. Tam vlastně i původní třeba ty S2 se dá jí zařadit, že jo? Kdy to mělo už ten oturbený pětiválec, to malinké, krátké kupéčko. Hezké docela. Hezké, to taky lítalo moc hezky. Samozřejmě nemusíme se bavit S1, S2, o nějakých RS2, později RS4, to taky fungovalo všechno velmi zajímavě. Já si pamatuju na sněhu, jezdil jsem s RS4, tou první osmiválcovou s tím manuálem. Jasně. Nevím teďka, jak se označuje ta generace. Abychom neřekli, že nebyla to B7? Je to dost možné. Já to tady vlastně můžu hned zjistit, protože tady mám otevřené. Mně se teda strašně líbila, co se týče RS4, tak byl to B7. Ano, říkáš to správně. Tak se mi strašně líbila ta 2.7 biturbo. Jasně. Z té první generace. RS4 první generace. No, ale já abych navázal, tak já jsem s tou B7 jezdil na sněhu a překvapilo mě, jak to auto krásně potlačovalo nedotáčivost a spíš se sunulo zadkem. A vlastně se s tím dalo jezdit hrozně hezky. Takže RS4, B7, i když to mělo ten velký, těžký osmiválec vepředu, tak už to mělo 60% výkonu dozadu a jezdilo to fakt dobře. Fakt super. Tady je dotaz, koukal jsem do mailu, přišel nám dotaz od Karla Schillera. Ano. Bude někdy recenze první verze Škody 110R? To si myslím, že bychom se mohli zeptat našeho producenta. On je takovým nadšencem do těch škodovek. Aha. Já mám ještě A přesně jsem čekal tuhle tu reakci, Ondro. Ano, on má ještě prototyp Škody 110R. Takže určitě, jestli chcete, můžeme bude, on je vlastně už teď je potěšen, že jste se vůbec na to zeptali, že, Ondro? Ano. Už, ale video už o tom existuje. To je pravda. Ale asi můžeme znova, ne? Asi jo, stejně na seznamě. No. Kalibru 4x4, já jsem o ní přemýšlel, ale kalibra, ona je že? Nízká, no jasně, 4x4. Tam je není to problém. Podle mě moc na sníh. Je to těžký to auto. Ano, a druhý problém je, že ta čtyřkolka nemá úplně dlouhou životnost u té kalibry, ona se hodně kazí. Ale jinak je to super. Kalibra 4x4 mi přijde zajímavá. Je to turbo, čtyřkolka, není to vůbec špatné. Petr Košťál píše, kluci, velmi mě překvapil na sněhu Amarok V6. No. Já souhlasím, naprosto, mám dokonce i nějaký video někde na Instagramu, už dost starý, kdy s tím lítám bokem na sněhu v noci a to auto fungovalo úžasně na to, jak je to velké, tak to byla pecka. Kalibru 4x4 turbo, já jsem to asi nepochopil, teda jestli jsme ji dělali tady v pořadu nebo vůbec natáčeli, ne, celkově, ale kalibru bychom mohli, jako, to je taky zajímavá legenda, myslím si, já mám kamaráda, který hodně že Oplama, půjčoval mi vlastně kdysi dávno ještě, ano. Na legendy Jakuba Rejlka mi půjčoval Lotus Omega, vlastně tu úžasnou legendu. Ondro, vysvětlím ještě opavská prasárenská, to jsou zase nějaký záběry z to budou zase jde. Určitě. Zase jo. Jo? Předpokládám něco. Tam to bylo olomoucký to předtím, že jo? Nebo taky tohleto, nebo to jsou stejně. Nevíš. Ale takových kanálů je více. Ano. Štěpán Beck se ptá, co říkáte na Deltu Futurista. My jsme dneska Štěpána trošku zanedbávali, ano. Tak bychom měli odpovědět. To je ten moderní reinkarnace z Itálie. Hele, já jsem zklamaný, jak málo tam v tom je invence. Za mě teda. To je můj názor, jenom. Můžeš je to takový restmod, no já... Mě to je málo, jakože... Mě trošku překvapilo, že když jsem někde viděl nějaké video, kde to startovali, tak to nejdřív nešlo moc nastartovat a pak to neznělo úplně zdravě. No. Ale jinak jako mně se to relativně líbí, ale nevidím důvod, proč si to kupovat, když si pořád můžu koupit Deltu Integrale v perfektním stavu. No na mě to hlavně nemá takový ten wow efekt jako Singer. No to tak... To prostě, když vidíš, tak ti normálně tečou sliny z toho, protože... Tohle, no dobře, Delta lehce upravená. Je to tak, je to jo, tak. To je k tomu. Důležitá věc, co jsme tady trošku přešli dříve, tak ptají se nás tady na Forester STI. No jasně, tak to je stejný jako, za mě to jsou dvě auta, jako Lancer Evo 9 GT Wagon a ano. Forester STI. Forester STI velmi zajímavý. Kdybych měl zbytečný peníze, to jsou dvě auta, o kterých bych uvažoval, že bych si je koupil. A já mám ještě jedno zajímavé, které mě baví tím, že je to vlastně taky ikonický název, ale méně známého auta. Něco jako je to STI Forester. Je to Pajero Evolution.
No jasně, tak to je tady úplně... Tady dakarské auto trošku, atmosférický šestiválec, 280 koní rozšířený, mohlo to být i v manuálu, čtyřkolka, zajímavé auto. Velmi. Mimochodem další tip od skvělého názvu prostě, ano. Super výbuchy racing. Ano. Mimochodem auto, vidíš, který mě nenapadlo, Crosswagon, že jo? Dobrý nápad. Ze 159. Stává čtyřkolka ze 156. Ano, v podstatě docela levné auto, které nejezdilo blbě vůbec. Dneska levné, které nejezdilo blbě a má stálou čtyřkolku s nějakou 1.9 dieslem, to bude i úsporné rodinné auto, které zároveň docela popoví. Ano, Filip Cooper píše, jsem chodil jezdit autem třeba ve 2 ráno, když napadl sníh a silničáři to ještě nestačili posolit. Filipe, to já taky, bohužel ty doby už jsou dávno pryč. Já si dokonce pamatuju, když jsem byl mladý, tak u nás v Neratovicích, ve středních Čechách, v Nížině, jsme jezdili za 205 Peugeotem na snowboardu. Tolik bylo sněhu, jenže to už jako dobře tak skoro 10 let nepamatuju. Dobře, 5, už je to tak, no. Už dlouho nenapadlo. Multikára 4x4 nebo Land Rover Freelander. Dokonce člověče, můj táta nedávno měl v servisu Freelandera šestiválec, manuál, myslím si, že to byl manuál, nebo automat čtyřkolka. Jo, proč ne? Proč ne? Je to sice SUVčko, ale... Další zajímavý auto na zimu, pravda, Ferrari FF, ale to vím, že se dost sralo. Nebo tam to GTC nefungovalo. 4 Lusso. To už je vymakanější. Varianta, dotaženější. Za mě úžasné tím motorem, když máš 12 válec a 4 kolku. Ona ta 4 kolka teda funguje, myslím si, že jenom první 3 kvalty nebo 4, že to není úplně vyloženě to klasická 4 kolka, že jo? Tam je to zadokolka připojující, tam je to obrácený haldex. Tak, ale připojuje to v podstatě jenom někdy, tu 4 kolku, že myslím si, že na vyšší kvalty už ne. No a stejně tak vyšší, od určitý rychlosti. Vyšší kvalty a od určitý rychlosti. Tak. No. Pojďme si ještě projít, co to tady, Volkswagen T4 Synchro, no jasně, i to se dá. To se dá taky, no, ano, ano. Kluci, kde pak je Volvo V70R? No, Volvo jsme trošku zmiňovali, R-ko bylo super, ano, krásný zvuk toho pětiválce, čtyřkolka teda byla taková jednodušší, byl to taky Haldex, ale i s tím, jak už jsme tady dneska si řekli, se zdá zažít jako sranda. Není to nutně, že by to muselo být špatné. Ano, jedno auto, které jsme opominuli, nebo respektive neopominuli, protože to není čtyřkolka, ale Žigul na zimu, mám s tím své zkušenosti, funguje velmi dobře. Když jste si tam teda ještě hodili pytel dozadu. Nicméně, zajímavý auto přesně, bordel v pokoji to teď napsal, taky ho mám v pokoji bordel. Mitsubishi Galant VR4. Jasně. Galant už se mi líbí tak jako ostrý takovej. Ostrý šestiválcový Galant. A moc pěkný auto. Přesně super. Tak. Další varianta. Já tady mám od Davida Provazníka už zase starší příspěvek a to je auto, které je taky velmi zajímavé, ale hodně vzácné. Volkswagen Beetle RSI. Víš, který to je, že jo? Pořád je na seznamu. To, co chceme natočit. Ano, ano. Je to tak? Šestiválcový Beetle se čtyřkolkou, technika Golfu R32. A pozor, ještě jsem viděl jednu lahůdku, kterou mají v depozitu Volkswagenu. No. Jeden vyrobený kus, a to je tenhle ten Beetle v kabrioletu. Ten šestiválcový? Ano. RSI. Zajímavé. Tak, zajímavá věc, kterou já už jsem chtěl zmiňovat, teď je tady Lukáš Hřib, Volkswagen Golf Country. No. Zajímavá věc, nicméně to není úplně nalítání na sněhu. Mohli bychom to natočit. Už je to dneska víceméně youngtimer veterán, který asi nebude úplně jednoduchý, jakoby ho s ním lítat a ničit. Jako. Tak, asi bych řekl takhle. Justy jsme říkali, Justy Turbo, Porsche 959, Štěpáne, jasně, ale to je za hranici lidského chápání. Co to už jsme někde jinde. A asi i nepoužití na sněhu, ale co tady ještě? Ale někdo jiný to tady psal. Ano, Radek Wagner, na to jsme taky zapomněli. No, to je v té éře té A4 a to je C-čko. C-čko ve čtyřkolce, jasně. Jo, proč ne? Víceméně. Jenom nevím, jestli tam jde, podle mě tam nejde úplně odstavit elektronika u těchto C-ček. Je pravda, že tam to bude asi tam horší. Zasahuje trošku přesně půl. Tak.
Honza Šustáček, Citroen AX4x4. Ano, to si myslím, že třeba za 10 let bude podobná ikona, jako byla ta Panda, o které jsme tady už někde mluvili. Taky ta malinká krabička ve čtyřkolce, velmi zajímavá. Já si dokonce myslím, že už to je stejně jako teď, jako ta Panda AXO. Kolik jsi jich viděl? No, je jich málo v té. To bude podobný už. Jako. Hmm. Petr Větinský tam ještě psal a tím narážel samozřejmě na mého, nebo na manželky Touarega V10 TDI. Bohužel to není zábava, protože to auto je extrémně těžký. To znamená, vzhledem k těm šířce pneumatikám, tak se to jako klouže. Muselo by to být někde na place potom, jo, samozřejmě. Ale Filip Cooper tady dal docela zajímavou volbu. První generace Hondy HR-V ve čtyřkolce. Taková ta, víš, jak vypadala, vysoká, často třídveřová. Vím. To nemyslím si, že je úplně špatná volba, když chceš něco levného na sníh. Tak, může to fungovat. Já jsem jenom chtěl říct, že byl jsem upozorněn, už je budeme 2:10. Můžeme pomalu ukončit. Těch aut tady padá více a více a více. Jasně, Vectra 2,5, 4x4, taky ano. Super. Passat V8, V5, samozřejmě. Audi S6 Avant, jasně. Passat V8, to je prostě pecka, no. Že jo? Chtěli jsme ho nedávno kupovat s manuálem, ale nakonec jsme od toho ustoupili. Chtěl bych to shrnout takhle, že první live v roce 2021 byl skvělej. Díky my za vám něj. Za to děkujeme. Děkujeme vám za tu podporu, ať za už donaty. Dotazama nebo donátorstvím. My si s Ondrou odpracujeme to umytí aut, že jo, samozřejmě nějaké tak, Oktávě tam to, bylo co po nás chtěli, to si odpracujeme. Trošku mě mrzí, nevím, kdo z vás, ale zkusím to tady dohledat. Dal 2 dislikey, to se nedělá. No, my si vás najdeme. My si vás najdeme. Každopádně těšíme se na další live, který budeme mít už, doufám, příští pondělí. Tady je rozsvítce, holka, už se jí nechce ani svítit té televizi. Ne. Naše adresa redakce@autokult.cz. Takže poprosíme, pokud budete mít nějaký náměty, témata, které by vás zajímaly, co se týkají ojetých aut, servisování a tak dále informací. Takový, já bych vlastně z toho liveu chtěl udělat takový receptář prima nápadu. Ano, ale trošku aut. Zábavnější tak. Od nás. Musím tady jenom rychle zmínit několik věcí. Za prvé, tenhle live bude uložený i jako záznam, takže kdo nestihl všechno to, co jsme dneska říkali, tak si nás můžete pustit ze záznamu. Pak tady Ondřej Čtvrtečka se ptá... Na konci vidíš, někdo ano, to je viděl. Dobře, že to zmínil. Ano. Jak to, že máte video Autokult na TV Seznam, je to jenom z toho důvodu, že jsme dostali možnost tam dávat naše videa z YouTube, stejná, ano, ale nebudeme nic dělat přímo primárně pro Seznam. To už ne. Na... My děláme, ano, už se asi Seznamu po nás stýskalo, ale jde o to, že my děláme primárně videa sem na YouTube a to, potom, co uděláme sem, tak potom nahrajeme i na Seznam, abychom si tím akorát zvětšili, dejme tomu nějaké to procento těch sledovatelů, ale rozhodně neděláme nic primárně pro Seznam, takže primárně je tady pro nás YouTube. Tak. A to je všechno. To je asi všechno. Děkujeme vám za pozornost. Jo, sledujte, samozřejmě zítra vyjde úplně úžasný podcast. Čeká vás další videotest a těšíme se s váma zase v pondělí na viděnou i na slyšenou. Mějte se krásně. Díky, mějte se hezky a vymýšlejte třeba nové téma pro další stream.